Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači, posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Já jsem rád, že jste si nás naladili na YouTubeovém kanále anebo souběžně na streamu Svobodného vysílače. Ať nás posloucháte s opakováním z reprízy anebo v rámci živého premiérového vysílání, přejeme vám hezký večer a doufejme, že u této kauzy, která je velmi důležitá a kterou se žádná média nesnaží prezentovat, tak u té vás právě tady u nás na Svobodném vysílači vítáme. Někteří z nás jsme jistě totiž zaznamenali cestu českého premiéra Andreje Babiše v září 2019 minulý rok do Turecka za prezidentem Recepem Tayyipem Erdoganem. Kromě jiného se tam mělo řešit 12 miliard korun, které Česko nasypalo do místní nedokončené hnědouhelné elektrárny společnosti Adularia. Jenomže projekt uvízl v koncích. Turecko se sice pokouší nedostavěnou elektrárnu prodat, ale zájemci zatím neexistují. Zfušovaná nedokončená elektrárna a zálusk na další peníze opět z našich kapes pro její dokončení, to je snad zlý sen. Vyhodilo se 12 miliard korun do luftu díky dalšímu tunelu přes Českou exportní banku. Pojďme společně prozkoumat tuto kauzu, kdo prošustroval našich 12 miliard korun a jak už od počátku byl projekt České elektrárny v Turecku odsouzený k zániku. Tento pořad vznikl ve spolupráci s Institutem Aleny Vitáskové. Úvodem pořadu chci ještě podotknout a zdůraznit. Pokud níže účastněné a jmenované osoby nebudou souhlasit s výpovědí, budou jich chtít rozporovat a uvést věci na pravou míru v souvislosti s jejich osobou a vlastním angažmá a okolnostmi, za kterých je budeme citovat, máte k případu konkrétní fakta nebo informace, kterými můžete doložit vaše tvrzení, klidně se mě prosím ozvěte. Napište mě na studiový e-mail uvedený pod studiem Tapin Radio v sekci studia na stránce svobodný-vysílač.cz a můžeme se dohodnout. My vám velmi rádi poskytneme exkluzivní prime time, to znamená hlavní večerní vysílací čas s poslechovostí několika desítek tisíc posluchačů. A můžete klidně vyložit vaší vlastní verzi ze svého pohledu. Naším cílem není nikoho poškozovat, osobně proti nikomu nic nemám, ale naším cílem je dopátrat se skutečností tak, jak všechno reálně probíhalo. Takže skutečně nemáme problém, pokud se cítíte být poškození verzí líčeného příběhu nebo třeba i negativními okolnostmi kolem vaší osoby. Zavolejte v pohodě, domluvíme se, absolutně žádný problém. Rozhodně je to lepší, než si honit triko kdesi na soudech a podávat trestní oznámení, honit se několik let a za 2-3 roky, víme, jak rychle pracují naše české soudy, nikdo nebude vědět, o co vůbec šlo. Zatímco takto bude kauza ještě v živé paměti lidí. Jednoduše nabízíme férový přístup na bázi dohody. A já už tu přivítám hlavního hosta dnešního večera, kterým je Miroslav Kellner. Pane Kellnere, vítejte, hezký večer. Taktéž přeji všem hezký večer, všem posluchačům, kteří obětují tento prázdninový čas pohody na to, aby poslouchali náš rozhlas a vyslechli možná příliš pesimistický příběh o jednom projektu, který dopad špatně. Já si myslím, že třeba ten pořad bude mít i pokračování a mnozí lidé přijdou třeba za měsíc, za dva a poslechnou si to za dlouhých podzimních večerů, dlouhých plískanicích. A druhého významného hosta, kterého dnes u nás přivítám, je detektiv Lovec Šmejdů, spolupracující s Institutem Aleny Vitáskové, za který tu dnes večer vystupuje. Zbyněk Prousek. Zbyňka vy všichni znáte velmi dobře, protože jsme s ním točili zhruba 10 nebo 11 pořadů. Dokonce tady mám. Ano, vidím tady na disku 11 pořadů. Buď s ním jako jednotlivcem, anebo třeba s Alenkou Vitáskovou, nebo s panem Maršem minule a tak dále a tak dále. Zbyňku, vítej, hezký večer. Já vás všechny zdravím, dobrý večer. Tak, pane Kellnere, nejprve na začátku pořadu nám prozraďte něco o sobě, něco o vás. Jaké máte zkušenosti, co máte všechno za sebou v rámci vaší praxe, na jakých pracovních pozicích jste byl zaměstnaný před aktuálním projektem elektrárny Adularia v Turecku, která je předmětem dnešního pořadu. Ano, tak řekl bych asi tak, že moje obchodní anabáze začala v roce 1991, kdy jsem nastoupil do tenkrát organizace zahraničního obchodu Škoda Export. Byl jsem zařazen do oddělení, které se zabývalo vývozem investičních celků do Turecka.
Naskočil jsem, řekl bych, do tenkrát rozjetého případu výstavby elektrárny Soma v Turecku. Jednalo se o 6 bloků, každý blok po 165 MW. Tento projekt byl dokončen zhruba v roce 1993. Byl to velice úspěšný projekt. Dodnes ta elektrárna v podstatě bezproblémově funguje a patřila v té době již mezi, řekl bych, nejlepší turecké elektrárny. Tak to hodnotil turecký zákazník na úrovni, řekněme, našeho českého ČEZu. Takže já už v té době jsem tam strávil v Turecku asi 3,5 roku na tomto projektu. Pak tam byl takový, řekl bych, jeden kratší projekt, kde jsme dodávali elektrofiltry na jednu tureckou elektrárnu a pak jsem ještě částečně participoval na výstavbě elektrárny ohromnej, byl to ohromnej projekt 4x365 MW, akce Afšin Elbistan, tak tam jsem teda na téhleté elektrárně pobyl zhruba rok. Taktéž skončila velice úspěšně akce, já o tom budu mluvit, z této akce nakonec zůstal zisk na Škoda Exportu asi 800 milionů korun. Takže to byly, řekl bych, účastnil jsem se těch nejúspěšnějších akcí, které český stát v Turecku tenkrát provádí. Kde jste se nacházel, nebo jak blízko jste mohl sledovat aktuální kauzu v souvislosti s elektrárnou v Turecku, o které se budeme bavit společností Adularia? Jak jste byl v celém tom projektu zaangažovaný? Protože vaše unikátnost svědectví spočívá v tom, že jste jim mohl takzvaně koukat přes rameno do karet. Ovšem, jak blízko? Ano, já jsem poté nastoupil na Czech Trade, na zahraniční kancelář v Istanbulu Czech Tradeu, a kde jsem strávil asi tak 5 let. Mezitím se začal připravovat projekt Adularia, kde generálním dodavatelem byly Vítkovice Power Engineering. Já jsem se o tomto projektu dozvěděl a tak nějak srdce mě k tomuto projektu přitáhlo, protože říkám, já jsem začal v Turecku na elektrárnách, tak bych měl taky skončit na těchto elektrárnách, takže jsem nějakým způsobem o tenhle ten projekt zájem projevil. V podstatě jsem se v té době přemístil jen z kanceláře Czech Trade v Istanbulu do kanceláře Vítkovice Power Engineering do Ankary. Nenastoupil jsem, řekl bych, hned od začátku toho projektu, ten už se rozjížděl někdy 2009-2010. Já jsem na zahraniční kanceláři Vítkovic nastoupil v roce 2011, bylo to v září roku 2011. No, ale v podstatě ten projekt, ano, samozřejmě jsem měl možnost sledovat od začátku, protože vlastní, řekl bych, činnosti na stavbě začaly až koncem roku 2011. V prosinci se začaly první zemní úpravy. Dobře, na technologii se samozřejmě dostaneme. Teď ano. Nám jde jenom čistě o vaší pozici, kterou jste hrál v této roli. Vy jste tedy 5 let strávil na zahraniční kanceláři Czech Trade Istanbul. Ano. Od září 2011 jste potom nastoupil do funkce ředitele zahraniční kanceláře Vítkovice Power Engineering v Ankaře. Čili jste přestoupil v podstatě, přestěhoval jste si věci z Istanbulu do Ankary. Na počátku tady byla snaha vydělat velké peníze. Česká republika poskytla prostřednictvím České exportní banky téměř 12 miliard korun na stavbu hnědouhelné elektrárny Yunus Enre, turecké společnosti Adularia. Jenomže projekt uvízl v koncích. Elektrárna je nedostavěná, navíc zfušovaná v rámci kotla, peníze v luftu a nikdo netuší, jak pokračovat dál. A to nás vrací na úplný začátek, abychom to pojali čistě chronologicky podle časové osy vývoje, protože to je nejspolehlivější metoda, která zajistí, abychom v tom všichni měli pořádek. Možná ale ještě na úplném začátku si prozraďme, že firma Škoda Export Praha, kterou jste zmínil, ve které jste byl dříve zaměstnaný, byla za velmi podivných okolností prodaná společnosti ČKD Praha. Jak proběhl tento obchod ještě? No, bylo to zhruba v roce 2008 za Topolánkovy vlády, kdy už celkem v České republice nebylo co privatizovat, jako bych řekl, pouze zůstaly některé tyhle ty organizace zahraničního obchodu, jako byl Škoda Export a Technoexport. Mm-hmm. Tak Topolánkova vláda, která zastává teorii malý stát, tak prostě přikročila k privatizaci těchto organizací. Řekl bych, že
právě na příkladu Škody Exportu se tato privatizace velice tedy nezdařila. Na příkladu možná Technoexportu, který koupil tenkrát podnikatel Plachy, tak tam ta situace není tak hrůzostrašná, jak se stalo v případě Škoda Exportu. Ten Technoexport stále funguje, tedy řekl bych pod příkrývkou Chemaprojektu. Ale jsme tady opravdu v kostce, abychom to neprodlužovali. Co se stalo tady v rámci toho prodeje ČKD Praha? No, zřejmě bylo to těžce prolobovaný případ tohoto prodeje. Zůstali kolem toho spousta otázek, řekl bych, nezodpovězený. Tenkrát v té době právě končil, řekl bych, ten projekt Avšin Elbistan, jak jsem řekl, úspěšný, zůstalo na účtu asi 800 milionů korun. No a vláda přikročila k privatizaci a v podstatě zájem byl, bylo několik nabízejících, ale zřejmě bylo dohodnutý, že tuhletu firmu koupí firma ČKD Praha, která za ní zaplatila, řekl bych, asi 250 milionů korun, ale v tom samozřejmě byla i budova, velice cenná budova na Opletalové ulici, naproti nádraží. No, mezitím ještě předtím, než tedy k této privatizaci došlo, tak se podepsali dva kontrakty na dodávku plynových elektráren do Pakistánu. Ty projekty nebyly zrovna moc, řekl bych, ziskové, spíše naopak. Ta cena byla, řekl bych, trošku podceněná. Ano, ale opravdu důležité je v podstatě v rámci ČKD Praha, abychom to uzavřeli s ohledem na Škoda Export Praha, že stát byl v podstatě oholený o zhruba 550 až 600 milionů korun na tomto prodeji, na této privatizaci. Je to ano, tak? Ano. To, ten point v tom je ten, že to je ta pointa. V podstatě ta pointa je v tom, že ČKD jakoby tu firmu Škoda Export koupilo, sebralo z jejich účtu to, co tam byly ty disponibilní finanční prostředky, a tu elektrárnu s odkazem, teda ten Škoda Export, nikoliv elektrárnu, a ten Škoda Export v podstatě vrátilo státu s tím, že stát je podved, že je neinformoval o těchto dvou problémových projektech v tomto Pakistánu. Právě tyhle ty dva problémové projekty v Pakistánu, nebo řekl bych mírně ztrátové projekty v Pakistánu, ty byly využity ze strany ČKD jako důvod, proč to vrací státu. Aha, ale už ochuzené o těch zhruba 600 milionů korun. Už ochuzené o to, takže pak proběhlo ještě, pak proběhla ještě nějaká snaha znovu ten Škoda Export prodat, ale už se nic z toho úspěšného nezrealizovalo, ta firma už prostě dneska neexistuje nebo nežije, je to prostě mrtvá firma, takže tímhle jsme, jako bych řekl, zabili týmy zkušených exportérů, který byli schopni tenkrát ty elektrárny vyvážet. Že? Na to bych právě navázal teď, protože v Česku jsme měli špičkovou společnost bývalého podniku zahraničního obchodu, a to byla právě u nás Škoda Export. V této společnosti pracovaly špičkové týmy lidí, kteří byli profesionály a experty v problematice elektráren. A právě třeba Škoda Export uměla získat kontrakt v zahraničí na vývoz třeba elektrárny, ze kterého se nakrmily i ostatní české firmy. Co se stalo tedy s tou Škodou Export za Topolánkovy vlády, jsme si řekli, tedy od roku 2007-2008. Topolánkova vláda tedy zlikvidovala podnik Škoda Export, rozprášila špičkové odborníky, kteří tu pracovali, a tím v podstatě českým firmám rapidně snížila exportní příležitosti, které teď mají potíže s exportem do zahraničí. Topolánková vláda tyto firmy nahradila takzvanými Czech Trady. A to se dostáváme už téměř k začátku naší kauzy. Jaký je ale mezi tím rozdíl mezi takzvanými Czech Trady? Jak jsem zmínil, na Škoda Exportu byly zaměstnány špičkové týmy pracovníků. Tam si ten obchodník opravdu musel nějaký ty léta odsedět, než přesvědčil o tom, že má na to kvalifikaci, aby odjel do zahraničí a tu firmu v zahraničí reprezentoval. To znamená, že ty kvalifikační předpoklady byly dost náročné na to, aby člověk zvítězil v nějakém konkurzu na, řekněme, na místo ředitele kanceláře v Číně nebo kdekoliv ve světě. Tohleto u těch dnes vytvořených Czech Tradeů neexistuje. Tam vám mnohdy stačí to, že student odjede na stáž na program Erasmus do zahraničí, pobyde tam 3 měsíce na univerzitě, to teritorium se mu líbí, vrátí se do Česka, přihlásí se na konkurs prostě na ministerstvo průmyslu a je vybrán a odjíždí do zahraničí. Takže tyhle ty lidi
Ano, tyhle ty lidi v žádném případě nedosahují tu kvalifikaci, jakou měli tenkrát, řekněme ti, ředitelé těch zahraničních kanceláří za Škoda Export. Jo. Ti byli schopni jít samostatně na jednání a jednat, něco projednat. Byli to lidé, kteří technicky tomu nějakým způsobem rozuměli, zkušení obchodníci, kteří byli schopni dojednat podmínky tohoto obchodu, kdežto na úrovni Czech Tradu je to v podstatě, jak bych řekl, je to průvodce, který zajistí, vybere vhodného partnera, zajistí jednání s ním, zavede ho tam, odsedí s tím dotyčnou, s tou dotyčnou firmou, to jednání prostě odveze ho na hotel a tím je to to. Ale tím nechci říct, že tyhle ty Czech Trady, že nemají své opodstatnění. Samozřejmě ty Škoda Exporty, ty byly zřízeny a sloužily pro velké firmy, jo, jako Škoda Plzeň, jo, ČKD Praha, takže ty uměli najít, řekl bych, biznis pro tyhle ty velký společnosti. Jo. Ty Czech Trady, ty jsou spíš měněny pro ty malé společnosti, které by se měly dostat, které se chtějí dostat na ty zahraniční trhy. Jo. Ano. Takže abychom to tady pochopili, ano. U Czech Tradu se můžeme přihlásit do konkurzu a nemusíme v podstatě nic vědět o obchodu, nemusíme znát ani obchodní praktiky, ani technicky daný produkt. Prostě se tam může přihlásit kdokoliv. Zatímco ano. Dříve firma musela předložit nějaké osvědčení, že je odborně způsobila se o ten daný obchod ucházet v rámci zahraniční zakázky. Takže taková, řekněme, výkladní skříň našich schopností českých nebo československých, dříve schopností toho, co dokážeme v zahraničí. Teď to vlastně potřeba není, žádné osvědčení, že ta firma je způsobila ten projekt zvládnout. Ano, tím jsme, jako bych řekl, vyloučili ten segment velkých firm z podpory v zahraničí. Ano. I když rád bych řekl, že oba tyhle ty, obě tyhle ty společnosti mohly existovat společně, jako jo, řekněme na těch zahraničních trzích. I ten Škoda Export, i ty Czech Trady, které opravdu jsou spíše zaměřený pro takový ty malý firmy, které by rádi na ten zahraniční trh. Takže takové skvělé, řekli bychom, antiprofesionální podmínky tu vytvořila Topolánkova vláda od roku 2007-2008, aby se do exportních zakázek mohl přihlásit kdejaký Šíbr, Niemand, amatér, anebo třeba tunelář se záměrem vyinkasovat peníze bez přímé odpovědnosti, ale s perspektivou zničení například bilaterálních vztahů mezi Českem a tou danou zemí, ve které by podnikal. Vypravme se tady na samotný začátek, ještě před písničkou, kontraktu turecké společnosti Adularia. Ano. Připomeňme, že jste nastoupil do funkce ředitele zahraniční kanceláře Vítkovice Power Engineering v Ankaře, a to od září 2011. Povězme si něco nejprve o podniku Vítkovice Power Engineering, která zaměstnávala více jak 7,5 tisíce lidí. Na jaké zakázky se dříve orientovala tato firma Vítkovice? Jednalo se o spíše tuzemské zakázky, měla nějaké exportní zkušenosti? No, já bych opravil jednu informaci. Těch 7,5 tisíce bylo zaměstnáno v rámci holdingu. Holdingu, pardon, ano. Vítkovice, Vítkovice Power Engineering byly součástí holdingu Vítkovice. Jasně. Tahle ta firma v podstatě zrekonstruovala všechny ty staré elektrárny, které byly v Česku. Takže oni udělali velmi dobrou práci zde na českém trhu, ale oni vždycky vystupovali jen v pozici subdodavatele. Někoho. Prostě jen pro dodávku kotle. To znamená, vždycky zakontrahovali rekonstrukci kotle na elektrárně Tušimice, nebo kolik jich tady bylo, ano, 8, 10 těch elektráren. Tak prostě tam, řekl bych, ty Vítkovice odvedly dobrou práci. Pak samozřejmě provést výstavbu nové elektrárny, to už je o něčem jiným, jako ano. Jo, to není. To je, na to potřebujete opravdu lidi, kteří se zahraničním trhu vyznají prostě a umí se v tomhletom prostředí pohybovat, jo. A tam už, řekl bych, ty Vítkovice nějakým způsobem selhaly. Byl to takovej skok příliš vysoko, jo. Ano, chápu. To znamená, že oni se především tady prioritně orientovali na tuzemské zakázky, tuzemské rekonstrukce elektráren. Ano, ano. Česká exportní banka poskytla 12 miliard korun společnosti Vítkovice Power Engineering na výstavbu hnědouhelné elektrárny v Turecku. Vítkovice Holding, respektive Vítkovice Power Engineering, tedy začala hledat dodavatele kotle. A to se dostáváme k prvnímu úskalí našeho příběhu, do této elektrárny. Důležité je uvést, a to v souvislosti s dodavatelem kotle, že turecký investor, čili společnost Adularia, si žádal technologii kotle
kotle takzvaného fluidního spalování. Co je to za technologie? Můžete nám ji v krátkosti popsat, čím je tak jedinečná, že zrovna tuhle technologie, fluidní technologie spalování, požadoval turecký investor? Ano, já bych nejdříve předeslal, že v podstatě Vítkovice byly výrobcem a projektantem takzvaných práškových kotlů, jo, konvenční spalovací technologie. Takže pokud zákazník projevil zájem o fluidní technologie, tak Vítkovice samozřejmě projektovat nemohli, neměli na tuhle tu technologii licenci, ale mohli vyrábět. Jo? To, co v podstatě někdo vyprojektoval, tak ty Vítkovice byly schopny tohleto všechno vyrobit. No, proč právě pro tento projekt chtěli tuhle tu fluidní technologii? Ta má jednu ohromnou výhodu, a to, že dokáže spalovat i méně kvalitní uhlí. A to je právě případ téhle té turecké elektrárny, kde opravdu ten lignit, který tam existoval, tak měl poměrně nízkou výřevnou hodnotu, takže řekl bych, že tahle ta technologie byla pro daný projekt lepší než ta klasická technologie, kterou ty Vítkovice uměly. Takže Vítkovicím nezbylo v podstatě nic jiného, než si někoho najít, kdo tuhle tu technologii umí vyprojektovat. O tom si povíme po písničce, protože už jsme hovořili delší čas, tak aby v tom lidi neměli zmatek. Potom zrekapitulujeme, co jsme se vlastně nového dozvěděli. Miroslav Kellner a Zbyněk Prousek jsou hosty u nás na Svobodném vysílači. Posloucháte naše programy, ze kterých vás zdraví Vítek, a po písničce pokračujeme dál. Hezký večer. Miroslav Kellner, bývalý ředitel zahraniční kanceláře Vítkovice Power Engineering v turecké Ankaře, a Zbyněk Prousek, detektiv lovec šmejdů, který tu vystupuje za Institut Aleny Vitáskové, jsou hosty u nás na Svobodném vysílači, ze kterého vás zdraví Vítek. My jsme se dozvěděli, že Vítkovice Power Engineering se přihlásil o zahraniční zakázku výstavby elektrárny v Turecku společnosti Adularia. Fluidní spalování, technologie fluidního spalování znamená, že tato technologie dokáže spalovat i méně kvalitní uhlí, a právě proto to turecký investor požadoval. Tato technologie fluidního spalování uhlí pochází původně od rakouské firmy Wagner Biro. Ovšem tato rakouská firma zkrachovala, a to dokonce dvakrát. Nejprve Wagner Biro zkrachovala, proměnila se v Austria Energy. A Austria Energy také zkrachovala a koupila jí společnost Andritz. Jak to tady vlastně bylo s těmi Rakušany? Protože Power Engineering, respektive Vítkovice Power Engineering, scháněli výrobce toho kotle, protože sami ten kotel vyrobit nemohli. Oni neměli technologii na projektování tohoto konkrétního kotle, fluidního spalování takzvaného, nedělali to. To znamená, že museli sehnat dodavatele kotle. A to se dostáváme k dalšímu aspektu, takzvané veřejné soutěže. Nicméně do této veřejné soutěže se přihlásily dvě firmy. Zkusme nejprve tu firmu rakouského Andritze. Co to bylo za firmu? Jaká je její historie? No, já bych spíš řekl, že byly přizvány pouze dvě firmy do té soutěže. Aha, ano. Jak jste řekl, jo, tohle to byla technologie, která prošla dvakrát s kolabováním firmy, takže každý si asi dovede představit, co tam zbylo za technicky kvalifikovaný personál, že jo, po těchto dvojích průchodem, nějakou insolvencí, nevím, jestli došli úplně do bankrota, ale myslím, že ten Wagner Biro došel přímo do bankrotu, jo. Takže v roce 2010 v podstatě začala tahle ta seriózní jednání. Oni si Vítkovice vybrali právě ten Austrian Energy. O tom bych rád také pohovořil, protože to byl ten klíčový moment, který tenhle ten projekt vlastně dostal do tohoto kolapsu. No a tahle ta firma v průběhu těchto kontraktačních jednání zkrachovala. Takže Vítkovice, aby zareagovali logicky a od téhle té firmy utíkali, jo, tak prostě oni si počkali, až je někdo koupil, a pokračovali s touto firmou v podstatě dále, jo, tak to je na tom to překvapivý. Přece každý zkušený obchodník ví, že když firma jednou se dostane do insolvence nebo do krachu, tak že to mělo nějaký důvod, musel k tomu mít nějaký prostě špatný projekt někde provedli, nebo já nevím, špatná
ekonomická kalkulace nebo něco, tak od téhle té firmy utíkám pryč a Vítkovice s ní pokračovali dál. V podstatě až to ten Andrič koupil tu firmu, tak oni podepsali nakonec ten kontrakt, který měli rozjednaný s tím Austrian Energy, tak podepsali s tím Andričem. Řekl bych překvapivě proti logice, proti obchodnické logice. To znamená, že rakouská firma, která dvakrát předtím zkrachovala, respektive Wagner Biro, potom ji koupil Austrian Energy a nakonec tedy Andrič, firma, která dvakrát zbankrotovala, zkrachovala, tak i tak se potom ucházela, respektive Vítkovice Power Engineering ji povýšili na dodavatele toho kotle Zbyňku. My jsme se sice dohodli, že já tě nebudu vyzývat, ty potom, pokud budeš mít nějaké poznámky k tomu, tak samozřejmě se přihlásíš o slovo, ale jak bys si to vysvětloval, jak je to možné, že v podstatě Vítkovice Power Engineering, pokud usilovali o úspěšné zvládnutí nějakého projektu, který ještě dříve předtím nedělali, protože ten kotel, fluidní kotel, měl 140 MW, proč stále usilovali o ty Rakušany, jak si to vysvětluješ? No, já jsem teďka živoucí důkaz toho, že ten pořad není nějak předem připraven jako žádný z pořadu, který točíme, takže mi nezbývá, než se vyjádřit, takže mi to, jak se říká lidově, hlava nebere. Jo, to, co tady říká pan Kellner, tak to já tady poslouchám jako myška, prostě ani nedutám, protože to jsou, pokud člověk vůbec umí nad tím myslet, tak to jsou hrozný věci. A na to nepotřebuji být odborník ani na zahraniční obchod, ani odborník na spalování, ale prostě řekl bych, že je tady něco snílého ve státě dánském. Tolik moje stručná reakce. Je to prostě hrozný. No a to si představ, Zbyňku, že jsme ještě teprve skoro na začátku. Teprve přijde to, co je hrozné, a bude to ještě daleko horší. Tak to je jenom taková pozitivní motivace pro posluchače, aby vydrželi u našich přijímačů a postupujeme dál. Čili dodavatel této technologie takzvaného fluidního spalování uhlí pocházel od rakouské firmy Andritz, která předtím dvakrát zbankrotovala. Dodavatel této technologie vítkovickému holdingu rakouská firma Andritz je známá nebo byla známá ve vodní energetice, ale jaké byly její kvality v tepelné energetice? Já bych ještě trošku upřesnil to, že neskrachovala firma Andritz, ale zkrachovaly firmy, které byly nositelem té technologie fluidního spalování. Původcem byl Wagner Biro, ta zkrachovala, tuhle tu firmu převzal Austrian Energy, taktéž zkrachoval, jo, takže třetí postupnou firmou, která, jako bych řekl, koupila tuto technologii po dvou zkrachovalých firmách, byla firma Andritz. Andritz je známá firma ve vodní energetice. Tam je velice dobře známá, patří mezi velice prestižní evropské firmy, má řadu zakázek, dokonce i v Turecku dodávala turbíny do elektráden, takže v téhle té vodní energetice nemohu říct nic špatného. Že? Tím, že ovšem na sebe převzala tenhle ten, řekl bych, ten tepelný biznis. Tam zkušenosti jako, neměla. Nějakou podobnou elektrárnu v minulosti nikdy nestavěli tedy? Ne, nestavěli. Uh-huh. Ono to vždycky platí tak, že v podstatě, když tu firmu koupíte, takže si můžete připsat všechny její reference, které ta firma nějakým způsobem předtím zrealizovala. Takže vy se zaštiťujete tím, že to, co udělali ty firmy před váma za ta léta. Tak v tom, co vy v podstatě nemáte žádnou zásluhu. Vítkovice Holding hledala, nebo respektive Vítkovice Power Engineering, hledali tedy dodavatele pro tuto technologii fluidního kotle. Patent držela pouze jenom tato rakouská firma, nebo měly Vítkovice ještě jinou šanci při výběru dodavatele kotle v rámci té veřejné soutěže? No, existuje, řekl bych, 5-6 firm ve světě, který tohle to umí. Jo? Mě překvapuje to, že neoslovili všechny ty výrobce, jo? A nezačali vybírat z široké palety těchto výrobců, který mohli Valmet finský nebo Babcock německý, prostě tam byly dobrý firmy a řekl bych na takové střední úrovně, pokud řeknu, že ten Foster Wheeler je špička, jo, a Andritz firma, která tohle to nikdy nedělala, takže ta podobný výkon nikdy nedělala na této technologii, tak tam byly ještě řada takové, řekl bych, to střední pásmo těch firm, které se dali oslovit a pozvat k soutěži, jo, a já nevím, postupně ten výběr zúžit na to, že mě zůstanou 2-3 firmy. Oni v podstatě pozvat zrovna, jako bych řekl, finalisty soutěže, jen 2 firmy, jo, tak to je zvláštní tohle. To znamená, že tu byly ve finále v kole 2 firmy, 2 dodavatele. Ano. Jednak nejlepší firma na světě na fluidní technologii se spoustou referencí, americká firma Foster Wheeler. Ano. A potom rakouský Andritz s mizivými zkušenostmi v tepelné energetice. V rámci soutěže o dodavatele fluidního kotle, kterou
vypsala Vítkovice Power Engineering, nakonec vyhrál tedy rakouský Andritz s téměř žádnými zkušenostmi v tepelné energetice. Zajímavé je, za jakou cenu tu soutěž od dodavatele kotle vyhrála. No tak to je na tom to nejpřekvapivější, že obě ty firmy v podstatě nabídly za stejnou cenu. Takže máte výběr mezi Mercedesem a Dusterem prostě a vy si vyberete Duster, který vám někdo nabídne za stejnou cenu jako ten Mercedes, tak prostě tohle to už, řekl bych, rozum nebere, tenhle ten přístup. Já vím dokonce, že bylo několik pracovníků Vítkovic v té výběrové komisi, kteří byli rozhořčeni tímhletím výběrem a podobně a dokonce vyslali ředitele nákupu urgovat k majiteli firmy, aby prostě tenhle ten výběr rakouské firmy zrušil. No a prostě nestalo se to. K tomu je možný mít jen jediný důvod pro takový výběr, že to prostě nějakým způsobem bylo stimulováno nějakýma financema nebo něco takového, že o to... Lidově řečeno cinknuté, to není jinak normální, protože za stejnou cenu v podstatě si vybrali firmu bez žádných zkušeností místo firmu, která měla špičkové reference po celém světě. Takže rakouský Andritz získal zakázku dodavatele fluidního kotle za stejnou cenu, za jakou to mohli přiklepnout té americké špičkové firmě na fluidní technologii Foster Wheeler. Tehdy to ještě nikdo nevěděl, ale když to hodnotíme zpětně, tak už díky tomu byl projekt odsouzený k zániku anebo minimálně k vysokým těžkostem. Turecká společnost Adularya k tomu, aby si mohla tu elektrárnu postavit, a to se dostáváme k dalšímu důležitému aspektu našeho příběhu, aby si vůbec tu elektrárnu mohli postavit, potřebovali úvěr Turkové, turecká společnost Adularya, a tak oslovili Českou exportní banku, jestli by jim na tu elektrárnu půjčila. Jenomže Turkové předtím, a to je velmi důležité, Turkové předtím projezdili celý svět a nenašla se žádná země, jediná země na světě, která by jim na tuto elektrárnu půjčila. Až se našel jeden jediný oslíček, který se otřásl, a typněte si, kdo to byl, je to tak, byla to Česká exportní banka. To znamená, že my jsme byli ti jediní na světě, kteří jsme Turkovi na tak rizikový podnik půjčili, je to tak? Je to tak, ano, ještě bych dodal, že tomu, než zahájilo vlastně jednání mezi tureckou firmou Adularya a Vítkovice Power Engineering, tak ještě tahle ta firma Adularya jednala s čínskou firmou, s čínskou státní bankou, s čínskýma firmama o dodávkách. Tři roky ztratila jednání, měli v podstatě připravený kontrakt podpisu, měli dohodnutou cenu, jenomže těsně před podpisem kontraktu v podstatě ti Číňané z toho vystoupili ven, jo? To, což bylo zajímavé. Prostě, věřím tomu, že to byla právě ta čínská banka, která nakonec si spočítala všechny ty rizika tohoto projektu a nechtěla na to ty peníze půjčit. Jo? Takže v podstatě ta turecká firma Adularya hledala celkem velice urgentně, hledala někoho, kdo naskočí do toho projektu za tu čínskou banku, čínského dodavatele. Takže já bych ještě rád řekl jednu věc. Celý ten projekt sestával ze dvou částí. Jedna byla důlní část, to znamená otevření dolů, a druhá část byla právě těch energetických bloků. A tu část toho dolu, to dostala taktéž česká firma. Byla to firma Ferit, která zakontrahovala svůj podíl dodávek na tomto projektu dříve, než to dokázali Vítkovice Power Engineering. Takže Vítkovice Power Engineering naskočili už do rozjetého vlaku s tím, že v podstatě řekněme si to takhle, jediný důvod, proč to ty Vítkovice dostali tenhle ten kontrakt, to mi potvrdil sám majitel, byl právě ten, že Česká exportní banka byla ochotná na tenhle ten projekt půjčit. Jo? To byl jeden jediný důvod, prostě, proč to Vítkovice Power Engineering tenhle ten dostali kvůli ochotě České exportní banky na tenhle ten projekt půjčit peníze. Takže, abychom to zrekapitulovali a udělali si v tom základní pořádek a rozcestník, takový indexer.
Vítězem kontraktu na dodávku fluidního kotle se stal neskušený rakouský Andritz v tepelné energetice, který zakázku vyhrál za stejnou cenu, za jakou to mohli přiklepnout špičkové americké firmě Foster Wheeler, výrobci těchto fluidních kotlů, firmě Foster Wheeler. Turecká společnost Adularia scháněla někoho, kdo by jí uvěroval tu elektrárnu. Žádná země na světě jí nepůjčila, včetně Číny. A jediný oslíček, který se otřásl nakonec, byla Česká exportní banka, která tento úvěr schválila na konci roku 2010 a na začátku roku 2011 pak schválila pojištění úvěru Česká exportní pojišťovna EGAP. V prosinci 2010 byla také podepsaná smlouva mezi Vítkovicemi Power Engineering a rakouským neskušeným Andritzem v tepelné energetice. Z jakého důvodu myslíte, že EGAP udělil zelenou takovému riskantnímu podniku? Nebyli oni obeznámeni také s neschopností rakouského Andritze v tepelné energetice? Nebo jak je možné, že to měli pojištěné, pokud to tedy byl nějakým způsobem prolobované? Takže to prošlo i tou Českou exportní pojišťovnou nakonec. Ano, takže v to období rok 2010-2011, to bylo období Nečasovy vlády. Ano, to se zapomněl zmínit. Tam byl na tenhleten, přímo na tenhleten projekt Adularia, byl televizí Barrandov odvysílán jeden pořad z kauzy Jaromíra Soukupa, kde je to přesně vysvětleno, jak to bylo. Údajně Nečasova vláda, samozřejmě s ministrem financí Kalouskem, rozhodla, že se z ekonomické krize český stát prostě profinancuje tím, že bude financovat kde co. Jo, takže v podstatě, i když řekl bych, že ten projekt měl vypadnout podle nějakých kritérií České exportní banky anebo EGAPu, měl vypadnout jako rizikový, že se prostě neměl financovat, tak řekl bych na pokyn vlády tehdejší Kalouska plus Nečase, tak se prostě zafinancoval. Jo? Prostě byla vhodná doba v rámci takzvané finanční krize nebo kocoviny po finanční krizi, aby se financovalo kde co tedy. Ano, aby jsme se z toho opravdu profinancovali. Rozumím. Najdeme práci pro české firmy tím, že budeme financovat to, co druzí ve světě financovat nechtějí. Jo? Takže druzí neměli také krize, že samozřejmě. Ano. To znamená, že Vítkovice Power Engineering byl vždycky jenom dodavatelem kotlů, ryze českých projektů, rekonstrukcí českých elektráren, ale tady na sebe v podstatě převzali úlohu stavby celé elektrárny. Oni věděli, že sami ten fluidní kotel nejsou schopni postavit, tak museli sehnat jiného dodavatele kotle. Tím se stal právě onen neskušený rakouský Andritz v tepelné energetice. Vítkovice Power Engineering nikdy žádný investiční projekt do zahraničí nevyvezla. Proč myslíte, že Vítkovice Power Engineering tak usilovala o tak obří zakázku, u které věděla, že oni sami nejsou schopní zvládnout a že si chtějí ukousnout více, než dokáží strávit nebo spolknout? Jaký měli zájem na tak rizikové zakázce v zahraničí? Protože kdyby chtěl někdo krást, tak může krást nenápadně v Česku a ne takto spektakulárně a viditelně na zahraniční zakázce přece. No, to mělo jeden důvod, prostě, protože ta rekonstrukce těch starých českých elektráren, ta se chýlila ke konci. Jo? Tenhle ten zdroj příjmu pro ty Vítkovice tady měl velmi brzy skončit. Takže Vítkovice měli jedinou šanci, to znamená vrhnout se na zahraniční trhy a zkusit to prostě na zahraničních trzích získat nějaké ty zakázky a pokračovat. Takže v podstatě to bylo správné řešení. Ano. Se tady přece jednalo o Temelínu a o Dukovanech v rámci výstavby nových jaderných věží nebo reaktorů, pardon, buď Strojatomem ruským, anebo právě Westinghousem. To znamená, že oni nemohli rekonstruovat tyto elektrárny české. Oni dělali pouze hnědouhelné elektrárny, oni nedělali jaderné reaktory třeba. No, jako v rámci holdingu tam byly firmy, které byly schopny na ty jaderné elektrárny vyrábět a dodávat. Jako jo, to opravdu ty Vítkovice měly kapacity a měly tohleto, že by se na tom bývali na tom jaderném programu jako hodně přiživili. Jako jo, opravdu zkušenosti měly, reference měly právě s tím. To znamená, pardon, že vás přerušuju, my jako
jako české firmy máme potenciál dokonce renovovat, rekonstruovat, respektive stavět i jaderný reaktor v Dukovanech i v Temelíně. V rámci českých firm máme možnost to zajistit, máme potenciál to zajistit. Proč to potom necháváme dělat nebo soutěžit buď americký Westinghouse anebo ruský Strojatom? Proč si to neuděláme sami? No, my dokážeme výrobu, zajistit některou výrobu. Tam je takzvané u té nukleární energetiky je takzvaný první okruh, a když to budou stavět Rusové, tak tam, jako bych řekl, nás nepustí, ale do toho druhého, do toho méně nebezpečného okruhu, tam opravdu si můžou řadu věcí tady nechat u nás v Česku vyrobit. A kdyby bývalo se s těma Dukovanama pohnulo už dříve, jo, tak se na tom opravdu ty Vítkovice mohly hodně přiživit a možná, že by bývali přežili, jo, tomuto. Tam byly i určitý pokusy jednat s tím Rosatomem, jo. To znamená, Rosatom má dneska ve světě zakontrolovaných, já nevím, kolik těch elektráren atomových. Já jsem dokonce slyšel nějaký výstup z toho jednání s tím Rosatomem. Někdo z Vítkovic mi říká, no víte, my proti ním politicky proti Rusům tady prostě vystupujeme, jo, ano, a pak ano. Jeden, že bychom rádi s něma obchodovali, tak oni jim to napřímo řekli, jo, ti Rusové jim napřímo řekli. Podívejte třeba tu elektrárnu Akuju v Turecku, která dneska už se rozjela ta výstavba, jo, říká, my to platíme ze 100%, a proč bychom dávali zakázkám českým firmám, jo, z toho, když to umí vyrobit ruské firmy, jo, my to platíme a vy proti nám politicky vystupujete, jako jo, tohle opravdu, takhle to bylo údajně řečeno zástupci Vítkovic, že prostě je ten Rosatom, jako bych řekl, vyprovodil ze dveří s tím letím, jo. Takže, aha, dobře, rozumím, já jsem právě narážel na to, že jste říkal, že tady vlastně všechny rekonstrukce českých elektráren, tuzemských elektráren se chýlily ke konci a nebylo co tady opravovat, proto sáhli po té zakázce ze zahraničí. To znamená, že vedle neskušeného rakouského Andrice v tepelné energetice, co by dodavatele toho fluidního kotle, si Vítkovice Power Engineering přivzalo ještě dalšího projektanta na kotel. Ovšem tady to začalo také skřípat. Proč? No prostě dal se jim kontrakt a v podstatě se pracovalo, že jo. Takže Vítkovice Power Engineering měli na starosti celou výstavbu elektrárny v Turecku. No. Česká exportní banka Turkovi poskytla úvěr jako jediná banka na světě. Začalo se tady stavět. A teď si to rozdělíme na dvě fáze. Já jsem si to pracovně rozdělil na staveniště a kancelář. Jo, takový dva sloupečky, dva chlívečky, jeden mám kancelář, jenom staveniště. Jak to probíhalo přímo na místě? Dohled nad stavbou elektrárny, montáž různých zařízení. Byli tady kvalifikovaní lidé? Ano, tam se podařilo sehnat kvalifikovaný lidi, byli to vesměs už vysloužili bývalí pracovníci Škody Praha, která v dávnějších dobách měla, jak bych řekl, téměř monopol na tyhle ty akce v zahraničí, na tyhle ty vývozy elektráren v zahraničí. Tak to se podařilo se pozbírat, jo. Mnozí z nich už byli v důchodu. Mnozí z nich byli, jak bych řekl, na SVČ, pracovali. Prostě tohle to se podařilo opravdu, ten tým se podařilo dát dohromady a to bylo to, proč se ta elektrárna vlastně podařila, dokázala se dokončit. V podstatě jako fyzicky se dokončila. Ano, protože tam byli těžcí profesionálové ještě z té staré gardy, řekněme, kteří to ještě zvládali, ty projekty i navzdory Kinder managementu v rámci vedení. K tomu se právě teď dostaneme, protože naprosto jiná situace probíhala v rámci vedení projektu a vedení stavby. To znamená, my jsme probrali staveniště, tam byli kvalitní lidé, kádři, kteří opravdu byli těžcí profesionálové, ale něco jiného bylo v rámci vedení projektu a vedení stavby, což byl další obrovský problém. Kdo obsadil tyto vedoucí pozice? Ty si Vítkovice obsazovali ze svých vlastních zdrojů. Jo? Prostě já to řeknu takhle, možná trošku to nadsazuji, ale když měl někdo kamaráda, který zrovna neměl zaměstnání, tak ho přived do Vítkovic, prostě no dobře, dělal jsi něco někdy na elektrárně, ne, nedělá, no tak přesto pojď, jo. Takže tam se sehnali z těch místních vítkovických zdrojů nebo ostravských zdrojů se sehnali většinou lidi, kteří o elektrárně nic nevěděli, kteří neměli zkušenosti, prostě byli v letech 30,
až 40 let, prostě neměli zkušenosti s vývozem investičních celků do zahraničí a podobné věci, takže to byl ten, řekl bych, to byl ten nejslabší článek té realizace tohoto projektu. Ten opravdu ten střední stupeň řízení. Jo? To šlo přitom řešit, protože já první, co mě napadlo, když jsem nastoupil já do Vítkovic, tak říkám, udělejme v Praze kancelář, seženeme, já nevím, dva starý Škoda exportáky, k tomu tři starý Škodováky, co ty elektrárny do světa vyvážely a teď prostě to dáme dohromady a to mozkový centrum, to řízení bude tady sedět v Praze, jo? Takže tohle to mě prvně napadlo, než aby se to řídilo z Vítkovic Kinder managementem. Takže zpackané kádrové obsazení, mladí, neskušení na vedoucích místech, Kinder management takzvaný. Stěžoval si třeba i na to turecký investor? No samozřejmě, turecký investor si stěžoval, já jsem to byl přímo přítomen, když nejvyššímu vedení Vítkovice Power Engineering ten Tadularia říká, podívejte, náš technický ředitel, ten má za sebou 6 elektráren, tamhle náš ředitel výstavby, turecký ředitel výstavby, ten má za sebou 8 elektráren. A vy nám tady postavíte jako partnera prostě kluka, který ještě žádnou elektrárnu nikdy nedělal, jako tímhletím způsobem vyčítali, ano, samozřejmě vyčítali, dokonce využívali České exportní banky, aby urgovala ve Vítkovicích výměnu tohoto člověka, jo, pro toho mladé neskušeného vedoucího výstavby prostě, ale nebylo to nic platný. Prostě tohle bylo v podstatě, se s tím nedalo se s tím pohnout. Takže stavby vedoucí, to znamená, že stavbu řídil člověk, který předtím nikdy nic neřídil, nikdy neviděl žádnou elektrárnu, ba dokonce neměl ani technické vzdělání, aby uměl číst výkresy. 28-letý člověk, tak takový člověk třeba řídil stavbu elektrárny? Ano, přesně tak. To prostě je těžko pochopitelné pro někoho, kdo někdy elektrárnu dělal, že v podstatě to může řídit člověk, který nikdy elektrárnu neviděl. Jako jo. Takže tohle se opravdu uskutečnilo. Nevěřil bych tomu, kdybych to na vlastní oči neviděl tohleto. Tak to je český bizár. Zbyňku, máš nějaké poznámky k tomu? Mám tady, už jsem si taky vzal papír a tušku, tak tam, jak jste hovořil o těch sloupečcích, tak jsem se přizpůsobil. První, co se mi tady nabízí, jako z toho pohledu, řeknu dneska skoro i posluchače, tak je, jestli si pan Kellner myslí, že takový ty negativa, který má je ta kauza, jak by tak řekl, prošpikovaná, jestli to je soubor náhod, a nebo naopak, jestli to je propracovaná činnost nějaký temný zóny. Co vy na to? Ano, já bych řekl, že to nebyl jen tak řetězec náhod. Jo? Že tam byla určitá skupina lidí, kterým šlo spíše než úspěšný dokončení tohoto projektu o, řekl bych, nějaký získání nějakých hmotných statků. Jo? A pak to všechno najednou dávalo logiku. Jo? Byli tam ti, co byli, řekl bych, v rámci této skupiny lidí a ti, co byli venku. Jo? No a pak je důvod prostě, proč nešel tenhle ten mladý ředitel výstavby, proč ho nešlo odvolat. Prostě on byl napojený zkrátka prostě na tu správnou partii. Tak a já tam ještě dostaneme v rámci finanční záležitosti, ale Zbyňku, co to máš dál ještě? Já tady jsem ještě bych na to právě navázal. To je přesně totiž to, ten svět náhod, je to není jenom tady to, ale to je přesně ta moje poznámka. Zaprvé tady mám, že jsem si tady poznamenal rychle propisovačkou, přímo to přečtu, za vším hledej prachy. Já si myslím, že to není potřeba zvlášť komentovat. Bohužel je smutný, že tady si myslím, že se zcela zřejmě nejedná o prachy ve prospěch České republiky, čili ve prospěch nás, občanů, obyvatel České republiky, ale že se tady jedná o prachy ve prospěch nějakých soukromých kapes. Aspoň takový to na mě dělá, tak to já to navnímávám a takový to na mě dělá pocit. Pak tady mám poznámku číslo 2 a to je, že i tady zatím tím dosavadním, co pan Kellner řekl nebo co zmínil, tak mně to připadá, že pořád se točíme v té zóně, že jakási dneska temná činnost, nechci říct zrovna trestná, ale temná činnost je takový
takový moderní fenomén hospodářské kriminality jsou firmy. Jo, tam jsou prostě v dřívějších dobách musel někdo mít masku, baterku a jít loupit nějakou káču, tak dneska si prostě zavede firmu, ať už malou nebo velkou nebo gigantí, ono je to v podstatě ve svém principu úplně jedno a přes tuto firmu může dělat jakoukoliv, já tomu říkám dneska, nebo dneska budu říkat temnou činnost. A potom tu firmu zahodím tak jako mokrou pláštěnku nebo propocenou masku nebo poplývanou roušku a založím si novou firmu a novou firmu a novou firmu. Já to nazývám, ti chytřejší to dělají dokonce přes politické strany, že tě přerušuju, ale povídej dál. To už je celkem jedno, přes co to dělají, ale já se o tom principu, protože ten princip je u toho v té šmejdí zóně pořád stejný. Prostě jo, to, já tomu říkám řetězení firem a myslím si, že to je obrovská výzva, tato řetězení firem a vůbec ten takzvaný v uvozovkách svět firem pro naše zákonodárce, protože opravdu z toho vzniká v nový době úplný nový, jak jsem říkal, nový fenomén v rámci hospodářské kriminality i vůbec takový ty černý zóny, protože jestliže chci být anonymní, tak se schovám za firmu. Firmu potom nelze potrestat, firmu nelze dohledat, firma je prostě nějakýsi fiktivní, já tomu říkám prostě v zóně ve světě šmejdu, tomu říkám podvody pod maskou podnikání. A tady ten svět, co popisuje pan Kellner, se mi nějakou shodou okolností a náhod jakoby vybavuje ve stejný zóně. Potom tady mám třetí poznámku z toho, co tady jste si povídali, a to je slovo kamarád. To tam padlo několikrát a já si slovo kamarád vidím ve dvou světech. Buď to jako kamarád vůči kamarádovi, to asi každý vnímá přes tu srdeční záležitost, tam to nechci rozpitvávat, zdržovat vysílání. A pak tady máme kamarády, ale jakoby zónu klientelismu. Ruka ruku mě a jsme přesně u toho a já tvrdím, že v tomto státě na ten klientelismus jednou chcípnem. Protože tady opravdu to, co tady bylo před 30 lety, to je jenom slabý čajíček toho, co je tady dnes. Prostě každý má nějakého kamaráda, podle toho se vyšetřuje, podle toho pracují státní zástupci, podle toho pracuje justice, podle toho pracují státní správa a taky to podle toho potom tak vypadá. Jestli prostě budeme pořád mít kamarádi kamarádů, tak se nehneme z fleku. Takže tolik je moje stručná reakce. Já si myslím, že není potřeba panu Kellnerovi skákat do řeči a nechme ho povídat. No, já bych jenom to komentoval, že máte naprostou pravdu, jako jo, že jste to vyjádřil úplně přesně, prostě protože jako stát se pracovníkem určitého podniku, nechat se korupčně zaplatit, rozhodnout, řekl bych, několik rozhodnutí proti zájmům vlastního podniku, pak z tohoto podniku odejít, že jo, a tvářit se, no jo, to všechno bylo dobře míněné, že jo, samozřejmě ne všechny rozhodnutí se podaří, takže ono tohleto, tenhle ten systém korupce je vlastně velmi dobře krytej, jo, abych to tak řekl. Přikrytej tím, že pak jste nedostižitelný, že jo, s firmy přijdete a on vás nakonec i svým způsobem třeba kryje i ten majitel, který nechce přiznat, že se na to jen tak nestranně díval, že jo, co se tam dělo a podobné věci, takže já plně souhlasím s tím, co bylo prostě řečeno. Já bych na to zareagoval jenom už jednou větou, že z toho cítím, jak z toho vašeho příběhu, ale taky z jiných příběhů, který na institut Aleny Vitáskový chodí a který prostě společně v týmu nebo i samostatně všichni tam, co jsme ti signatáři a co tam pracujeme v tom úzkém grémiu, analyzujeme, tak dojdeme i k tomu i já jako vedoucí sekce ty antišmejdí a zároveň v rámci svých soukromých činností, ty antišmejdí činnosti, tak docházím vždycky k závěru a v této vaší kauze, v úvozovkách vaší kauze, ten závěr znovu a znovu se ve mně utvrzuje, že tady není politická vůle vyžadovat odpovědnost za svá rozhodnutí. Není to v rámci justice, protože soudce soudě není nějak odpovědný, státní zástupce si tam patlá, matlá, není nikomu odpovědný. A tady vidíme, že i v těch kauzách hospodářských nebo i v těch kauzách prostě průmyslových je to obdobný. To znamená, tady se děje něco, co čas ukáže jako zvěrstvo a nikdo za nic nemůže, nikdo za nic nezodpovídá, všichni si dají prstíček do pusy, posypou se popelem a tváří se jako by nic a když to shrneme, tak 12 miliard je v hajzlu. Tak, přesně tak. Musíme zapráskat osmanským bičem. Dáme si tureckou kávu, abychom nahodili rychlejší tempo a po písničce pojedeme dál, budeme pokračovat dále v našem příběhu, protože rozuzlení a vyvrcholení celého toho našeho příběhu v rámci turecké elektrárny, české elektrárny Turecku, společnosti Adularia, tak nás teprve čeká. Posloucháte svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek, našimi hosty je Miroslav Kellner a Zbyněk Prousek. Hezký večer. Posloucháte svobodný vysílač, zdraví vás po písničce opět Vítek, našimi hosty jsou
Miroslav Kelnar, bývalý ředitel zahraniční kanceláře Vítkovice Power Engineering v turecké Ankaře, a také Zbyněk Prousek, detektiv lovec šmejdů, který tu vystupuje za Institut Aleny Vitáskové. Pojďme dále pokračovat v našem příběhu. Projekt se tedy začal zpožďovat a začínal mít citelné trhliny. Celá elektrárna se zpozdila o 2 roky. Vyvstaly i potom další komplikace s Vítkovicemi v Turecku díky nekvalifikovanému vedení projektu Kinder Managementu, takzvaného, i z pozice tedy rakouského Andrice, který neměl s tímto typem fluidního kotle, který vyráběl, žádné zkušenosti. Nastaly potom i další komplikace tedy před spuštěním té elektrárny. No, já bych tomu ještě doplnil, že kdyby šlo jen, řekl bych, o ten Kinder Management, o neschopný řízení tohoto projektu, víte, ale já mám podezření, že tam došlo i podivným, řekl bych, kontraktacím v rámci tureckých subdodavatelských firem. Tam byly podezřelé výběry. Mě to navádí k tomu, že i za tímhletím byla korupce. Že se vybírali turečtí subdodavatelé na základě toho, kdo zaplatil. Jo, já uvádím k tomuto jeden takový případ, kdy jsem slyšel od jednoho svého známého, který pracoval u určité firmy, subdodavatelské firmy montážní na stavbě, tak mi říká, no, byl jsem u toho, když ten majitel té firmy zoufale vykřikl, co ti Češi jsou zač. Jo? My jsme zaplatili jsme tomu, kdo nám ten kontrakt zajistil. Ano, já jen dodám, oni byli třetí cenově, jo? To znamená, nebyli nejlevnější. Jo, ale dostala třetí cena, cenově třetí, který dostala tenhle ten kontrakt. Tak on říká, to je v pořádku, těm jsme zaplatili, jo? Co nám zajistili, že jsme ten kontrakt dostali. Pak prý to nejvyšší vedení ve Vítkovicích vyměnili, přišla druhá parta lidí a tak nám přišla a chtěla taky peníze, jo? No tak jsme jim je dali taky, jo? No teď už zase vyměnili to vedení, tak už je tam třetí parta lidí a to snad budeme platit i jim, tak jako bych to řekl, že už i ty Turky jsme uvedli do takových jako překvapení, že Turky, kde ta korupce asi je také přebujela, tak už to musí být. Co jsou ty Češi zač, to se mi hrozně líbí. Rakouský Andric by určitě řekl, že český národ jsou lidé prosíraví. Tak, pojďme se podívat ještě dále. K samotnému spuštění elektrárny došlo v únoru 2016. Už finišujeme, už spouštíme elektrárnu, fajn. Člověk by řekl, že konečně se to povedlo. Amatérské vedení Vítkovice Power Engineering, Kinder Management v kombinaci s neskušeným rakouským Andricem, který takový kotel ještě nikdy nevyráběl. Nějak to prostě hoši dotáhli dokonce na poslední dech. Ale už po pouhém 1,5 měsíci po spuštění té elektrárny na ostrov v únoru 2016 začaly být s tím fluidním kotel od rakouského Andrice velké potíže. Co se přihodilo? Ten kotel se v té době, v dubnu to bylo 9. dubna 2016, ten kotel se odstavil z nějakého technického problému. No a vlezlo se do kotla a zjistilo, že tam je nalepených asi 150 tun popílku. Jo, na těch trubkách veškeré, co tam byly, tohleto, tak to byl samozřejmě velký problém. To se nedalo nic jiného dělat, než vzít zbíječky prostě a měsíce to vybíjelo opravdu těch 150 tun stvrdlýho popílku se vybíjelo z toho kotle ven. Jo. Takže to byl problém, který, já to řeknu takhle, ten problém není něco úplně výjimečného. Tenhle ten problém se stává občas, jo, na těch elektrárnách, jo, to opravdu některý uhlí nebo některé provozní podmínky tomu pomáhají prostě a tohle to se vytváří, ale vždycky se každý tenhle ten problém podařilo zatím ve světě odstranit. Prostě nastoupí odborníci, začnou se bavit o tom, jak to dát pryč, prostě co na tom změnit, co upravit prostě a vždycky se všechno nakonec vyřešilo, jo, ty cesty toho řešení jsou, jenom prostě Vítkovice najednou jakoby zvolili taktiku nic nedělání, jo, mrtvého brouka prostě a sedělo se a nedělalo se nic. Ten kotel se pokusili si ho znovu najet a stalo se to samý. To už já dneska kritizuju a říkám, no tak vy jste za stejných technických podmínek, vy jste udělali v podstatě stejný uhlí, stejný technický podmínky jako poprvé a stalo se vám to, co se stalo poprvé, že jo. Ono se to zastruskovalo, no tak toho Vítkovice využili a poslali lidi dom, jo. A tím nad tím, jako bych řekl, zavřeli
Zavřeli. To znamená, že po ně pouze ten kotel vyčistili, ale nesnažili se zjednat nápravu, aby se to spékání popílku už nestávalo po druhé, po třetí, po čtvrté. To znamená, oni se ten problém s kotlem rakouského dodavatele Andrice pokoušeli svést na uhlí a to vysoký obsah chloru v tom uhlí. To byla taková zastírací blamáž, která probíhala, protože sice fluidní spalování ano, může spalovat méně kvalitnější uhlí, ale zase ne tak méně kvalitní, aby tam byl vysoký obsah chloru. To v podstatě oni tvrdili, aby zastřeli tu skutečnost, že kotel byl ten špatný kotel, který projektovala rakouská firma Andritz, která s tím neměla zkušenosti. Ano, přesně tak. Takže Vítkovice jako generální dodavatel, řekl bych, byli v pohodové situaci, protože za uhlí, za dodávku uhlí zodpovídala firma Adularia, že jo, a za to, že ten kotel bude pracovat, tak za to měli garance od firmy Andritz. To znamená, že Vítkovice měly být v roli nějakého toho soudce, že jo, prostě komu dám za pravdu, kdo má pravdu, je to v uhlí nebo v technickém řešení kotle, ale ona ta Adularia opravdu říkala, že to je problém kotle, návrhu kotle, jo. Ten podklad k tomuto celému dala zpráva Andrice, kterou on vypracoval, myslím, že někdy v červnu, po tom druhým najetí, když se zjistilo, že je to to samý, odjeli lidi z Vítkovic, odjeli domů, tak Andrice Rodil zprávu, kde napsal, ano, celý ten problém zavinil ten vysoký obsah chloru, který má, údajně to uhlí má, takže zákazník dodal nekontraktační uhlí prostě, takže my se zbavujeme z odpovědnosti za to, že ten kotel nefunguje tak, jak by měl. Ano, to znamená, to byla zastírací blamáž v podstatě nepravdivá, protože kotel byl ten, který byl špatný, nikoli to uhlí. Nicméně, mezi tím, co se ten kotel opravoval, aby byl za stejných provozních podmínek znovu uvedený do provozu, to znamená, že se stejně rozbije znovu a znovu a znovu, to jim nevadilo, tak zhruba 3 týdny poté, tedy zhruba někdy v březnu 2016, po té první obstávce, tedy kotle v březnu, v dubnu 2016, půjdeme tedy dále do České republiky teď, na skok. Tak během první opravy toho kotle se objevila zčista jasná jakási brněnská firma Vetak, která podala návrh na insolvenci Vítkovice Power Engineering, která měla v tu dobu základní kapitál 2 miliony korun, poslouchejte dobře, což u tak obrovského holdingu, v podstatě který zaměstnával 7,5 tisíce lidí, znamenalo 2-3 kanceláře, pár židlí a stolů. A to byl velký šok a velký debakl. Co to bylo za firmu, ta brněnská firma Vetak, a proč podali návrh na tu insolvenci? To byla právnická kancelář. Když to řeknu takhle, tak 9. dubna 2016 se zjistilo, že je technický problém. Jo? Za 14 dní na to, 29. dubna, již byl podán návrh na insolvenci Vítkovic. Jo? V době, kdy bylo potřeba, řekl bych si, vyhrnout rukávy a zjistit, proč ten problém je a začít na tomhletom pracovat, jo? Tak se najednou objeví nějaká právnická kancelář, která dá návrh na insolvenci. Jo? Celkem překvapení všech. Nikdo netušil, nikdo nepředpokládal, že by mohlo k něčemu podobnému dojít. Jo? Nikdo netušil, že ty Vítkovice na tom mohou být tak špatně, že prostě tohleto, že by se nebyli schopni nějakým způsobem s nějakým tím neplacením někomu nějakým způsobem vyrovnat. Jo? To je prostě nepochopitelný, že nějaká právnická firma začne chodit po trhu, i když nebyla žádným věřitelem Vítkovic, začne skupovat prostě pohledávky vůči Vítkovicím asi tak za 600 tisíc, jednu a podobný, jo? Prostě drobný pohledávky začne skupovat, podá návrh na insolvenci a tím návrhem na insolvenci byl okamžitě jmenován, jako bych řekl, insolvenční správce, který začal řídit to, co se zaplatí a co se nezaplatí. Jo? To znamená, už v tom procesu vlastně, už po tom procesu podání vlastně toho návrhu, už tam byl jmenován správce, který říkal, ano, tohle to zaplatí, tohle to nezaplatí. Takže se prvně se napsalo všem dodavatelům, místním i českým, že prostě, že na nás návrh na insolvenci prostě a přestalo se jim platit. Takže každý od tohoto jobu vlastně zmizel, jo? Protože už věděl, že zřejmě nic nedostane zaplacený, tak proč by pokračoval na stavě. Takže to bylo naprosto, řekl bych, překvapivý a já jsem to čet rozhovor s touto firmou, ta se vyjádřila tak, že to pro ní byla investiční příležitost, teda to tak
jaksi je za hranicích mého chápání, co to může být, jak můžu vydělat na tom, že skoupím pohledávky, že jo, prostě a firmu pošlu do konkurzu, protože to, co pak z toho můžu dostat, ještě daleko po vyhlášení konkurzu je daleko méně, než za kolik jsem ty pohledávky zřejmě ještě koupil od té firmy, když ta firma žila, že jo, když byla zdravá, takže já na to mám jedno jediné vysvětlení, že se prostě někdo pokoušel opravdu ty Vítkovice zlikvidovat a tuhletu firmu si prostě zaangažoval do toho, aby těm Vítkovicím ten moment vrazila kudlu do zad. Jo? Ano, rozumím. To znamená, že když začaly být problémy s elektrárnou v Turecku, kterou Vítkovice Power Engineering stavili, bylo potřeba, aby za český úvěr Turecku České exportní banky 12 miliard ta elektrárna fungovala, na čemž byl obrovský zájem. Tak najednou zaútočila dosud neznámá brněnská firma Vetak, právnická kancelář, která na Vítkovice podala insolvenci nebo návrh na insolvenci. Jak si tedy vysvětlujete to načasování? Protože brněnská firma Vetak v médiích uvedla, že skoupili nějaké pohledávky Vítkovic a viděla tuto šanci jako jejich investiční příležitost, jak jste řekl. Jaký má smysl položit firmu těsně před dokončením projektu, kdy teprve začne vydělávat? Jaký to má smysl, jakou to má logiku? Kdo stál v pozadí a likvidoval tuto firmu a zároveň měl zájem na tom, aby ten projekt elektrárny v Turecku nebyl dokončený? Dokážete si na tyto otázky s odstupem času odpovědět? Ne, nedokáži. Já bych možná hypoteticky mohl jmenovat některý, řekl bych, oligarchy, který za tímto stáli, takže to je pouze moje hypotéza. Ano, rozumím. Já si myslím, že by to pro tu policii tohleto rozplést neměl být takový problém, že jo, prostě podívat se na financování té firmy Vetak, kde na to vzala prachy prostě na tohleto a podobné věci, takže by to nebylo tak těžké rozplést. Druhá otázka je, když to rozpletete, jestli to bylo trestný opravdu, jestli když se nějaký oligarcha téhletej firmě zaplatil za to, že srazí na kolena firmu Vítkovice, prostě jestli je to trestný nebo to není trestný. Jo? Ale jako rozpletky šlo. Zbyňku, jak bys to vysvětlil ty, proč je možné, nebo jakou to má logiku položit firmu těsně před tím, než teprve začne vydělávat? Už jsem na to v podstatě odpověděl, jo? Když jsem říkal, za vším hledej peníze. Protože říkám, ta zóna těch firem, prostě to je zóna, opravdu temná zóna, a vracím se k tomu, že tady ta kauza je jenom jedním z příkladů, který to potvrzuje. Opravdu s tím světem firem se výhledově tak jako tak musí něco dělat, protože to různý řetězení firem a firma mí firmu a ve podstatě na konci nikdy nikdo není a nikdo za nic nemůže trvat prostě do nekonečna, a hlavně ta naše malá republika to do nekonečna nemůže finančně ani unést, aby prostě podvod měl podvod, nebo se to tady rozkrade všechno pod rukama, nezůstane nám tady nic ani a budeme tady jak děti s bábovkama na pískovišti. Čili já budu reagovat jen takto obecně, protože běží čas, ale všichni si myslím, kdo mě rozumě, chtějí, že mě rozumějí. Ale ještě jsem si udělal tady dvě poznámečky z toho, co pan Kellner říkal, protože opravdu to poslouchám se zájmem a to předesílám a opakuju, že nejsem žádný odborník pro zahraniční obchod ani pro spalování a tak dále a tak dále. Ale padly tady slova právní kancelář. A to mě přivedlo právě ty poznámce, protože to je taky taková záležitost, takový bodík, takový signál, který se promítá i mnoha jinýma kauzama, který Institut Aleny Vitáskové, řeknu, získává, zpracovává, nebo se kterýma se setkává. A zatím z toho mám takový závěr, nebo spíš takovou řečnickou otázku, jestli vůbec právníci v tomto státě ještě slouží spravedlnosti, anebo jestli už slouží pouze svému biznisu, a nebo den je bože biznisu třetích osob. Protože jestli slouží spravedlnosti, tak je to v pořádku, ale potom tady v tom státě nemůžeme mít takový bordel, jaký tady máme. A jestli slouží někomu jinému, tak je to minimálně pro zamýšlení se kompetentních orgánů, co i tady s tím světem takzvaných právníků dělat. Dneska prostě právníků, když si vezmete, já nevím, půjdete po městě, budete se dívat na cedulky, tak právníků je pomalu víc jak samoobsluh.
ale myslím si, že nám z toho jaksi skutek utek, čili ten, myslím si, že ten biznis už dneska překonává ten průnik spravedlnosti, tu myšlenku vůbec ty justiční spravedlnosti. A druhá Zbyňku, právě ještě před tou druhou poznámkou, to je právě takový ten drobný rozdíl mezi tím, když se řekne, že už nejsme právní stát, ale jsme právnický stát. To znamená, že právo u nás závisí na rejích právníků, na těch práskaných zákonech, kličkách různých a nikoli na té světské spravedlnosti toho práva jako takového. To znamená, že nejsme právní stát, ale jsme právnický stát. Já dokonce na to, pane redaktore, mám svůj ještě takový specifičtější názor, že dokonce jsme už tak daleko, že někteří právníci nerespektují ani zákon, který poslanci vydají, poslanci jako zástupci lidu vydají nějakým schvalovacím procesem, vydají zákon a právníci, profesionálové, si ho upravují svým právním výkladem, ohýbají, pokřivují k obrazu svému a nechtějí vůbec, jak by to řekl, dostáváme se do situace, že tady není vymahatelnost práva. Prostě ten stát začíná být bezzubý i vůči těm právníkům. To je vlastně, jako jsme se bavili o masce podnikání, že teda podvodník si nasadí masku podnikatele a říká, já nejsem podvodník, já jsem podnikatel. Tak tady to je něco trošku podobného. Tady prostě právník upravuje zákon k obrazu svému, ale právník má zákon provádět, nikoli si zákon vykládat. To je tady. To znamená, my máme, jak se říká, my máme nezávislou justici, ale nezávislou na zákonech. Ano, tak je tak nezávislá, jo. Že je vlastně dneska nikdo nezavelí, když se do těch případů podíváte, tady konec konců se možná k tomu pan Kellner dostane. Tak když se potom voláte někoho, ať už společenskou diskuzí nebo v rámci režimu nadřízený, podřízený, někoho voláte k odpovědnosti policistu, státního zástupce, soudce a tak dále, tak on se obleče do brnění, to je živá kauza, to je zásah do nezávislosti, nemůže být živá kauza, je tady nějaký nadřízený, je tady ve finále až nějaká vláda, která má nějaký volební mandát a tomu se budou všichni zpovídat, tomu, kde momentálně u moci, kdo vyhrál, ať je to Petr nebo Pavel, ale nemůžeme se zaštiťovat do nekonečna, zase být papežtější než papež, nějakou takzvanou nezávislostí a zase obráceně, tam, kde by ta nezávislost měla fungovat, tak nám tady stejně nefunguje, protože ten klientelismus a ta ruka ruku mě vlastně to úplně popírají. Takže ano, je tam propojení. Takový jsme chtěli druhé poznámce ještě. A druhá poznámka je, ale tu jsem si nestihl dopracovat, ale možná k tomu ještě dostanu šanci, tak se jenom zmíním, že mě zaujalo, jak tam pan Kellner říká, že pro policii by to neměl být žádný problém, tam citoval. Jo, tak já vám řeknu svoje šestiletou praxi, že pro policii České republiky je všechno problém. Ale to nebudu tady rozvádět. Záleží opravdu, jestli je politická stopka na to chtít nebo nechtít vyšetřovat. Potom právě tam vzniká ten problém. Jenom jsem chtěl doplnit jednu tady ještě tu vaši závěrečnou větu takovým příměrem. Když to bude ukradená Tatranka, tak to nebude problém. Když to bude závažná hospodářská kriminalita, ideálně dosahující na kamarád, tak to problém je. Pět housek, dva roky je to problém, nebo rok a půl je to problém. Pane Kellnere. Mohu k tomu teda doplnit, že je to přesně vyjádření. Prostě vždycky, když někdo potřebuje prosadit svou vlastní vůli, tak si začne hrát na nezávislýho, jo? Začne dělat roli nezávislýho, pozorovatele, jakoby, jo? A to přímo, jakoby řekl, dokládá i ten stát, český stát, protože v ten moment, když tohleto, celý ten balík těch problémů vystoupil na povrch, to znamená česká vláda nebo Česká republika 12 miliard, teď je to někde prostě jako v talonu, jo, tyhle ty peníze do toho vyhlášení prostě insolvence nebo návrh na vyhlášení insolvence do toho problém technický, jo, tak měl nastoupit stát, vědom si toho, že ten, kdo na tom ty peníze 100% prodělá, bude ten český stát, tak v ten moment měl ten český stát nastoupit. Česká exportní banka, ČEP, jo, a oni tu situaci mohli vyřešit. Oni prostě měli vytáhnout prachy v ten moment, jo. A z toho Andrice v rámci záruky. Já vás přeruším, opravdu musíme se vypravit dále v tom příběhu, abychom se většině nestavili na jednom místě, natočili se pořád dokola. Ještě před písničkou, co se tady stalo dál, zastavilo se proplácení faktur, jak na to zareagovali subdodavatelé na stavbě? No tak ti skončili, ti odjeli ze stavby prostě a dostalo se to do toho, řekl bych, mrtvého bodu, jo. Ještě je tam důležitý, že tak, jak se pořád tvrdilo, že za to může uhlí, tak v září přišel zákazník
turecký zákazník a říká, podívejte, já jsem tady otevřel další ložisko, to uhlí už má parametry podle kontraktu, tak pojďme to zkusit, jo. V září tohleto navrhl, jo. Jenomže nikdo už tohleto nechtěl akceptovat, nikdo už lidi zpátky nevrátil, prostě hledali se jen výmluvy na to, jak nezajistit, aby se zkusil provoz bloku na tohleto nový úlí podle zákazníka, přesně podle kontraktu. Jo, to už nikdo ani z Vítkovic, ano, ani z Andrici zkusit už nechtěl. To znamená, měli jsme tady rok, měli jsme tady zfušovaný kotel, který vykazoval velké kazové znaky. Ten kotel byl špatný, nicméně byla tady možnost ještě v rámci celého jednoho roku dostat peníze za zmařenou zakázku od rakouského Andrice. K tomu se vypravíme po písničce, protože to je další etapa, poslední dějství našeho příběhu. Miroslav Kellner a Zbyněk Prousek jsou hosty u nás na Svobodném vysílači. Zdraví vás Vítek, hezký večer. Hezký večer máme po písničce. Tento pořad vznikl ve spolupráci s Institutem Aleny Vitáskové. A našimi hosty na Svobodném vysílači jsou Miroslav Kellner, bývalý ředitel zahraniční kanceláře Vítkovice Power Engineering v turecké Ankaře, a Zbyněk Prousek, detektiv lovec šmejdů, který tu vystupuje právě za Institut Aleny Vitáskové. Povídáme si o 12 miliardách, které byly zmařené, zašantročené v rámci projektu turecké elektrárny, respektive české elektrárny v Turecku, společnosti Adularia. Od zjištění problémů bylo možné celý rok projekt reklamovat u České exportní banky i u České exportní pojišťovny EGAP. Vy jste se, pane Kellnere, snažil tuto situaci celý rok řešit a prvním, za kým jste tehdy šel, byl Lubomír Metnar, který tehdy ve Vítkovice Holding zastával pozici funkci vedoucího vnitřní bezpečnosti. Jak jste u Lubomíra Metnara pořídil? No, on mě požádal, abych své informace pro něho zpracoval písemně, takže já jsem se dal do vytváření, řekl bych, těch různých analýz, těch podezřelých rozhodnutí, a byly zhruba 2,5-3 měsíce, kdy já jsem mu tyhle ty svý nový poznatky posílal neustále, jako řetězec jsem mu posílal nový poznatky, tak jak jsem se tímhletím případem začal prokousávat, a tam už jsem mu sděloval, že mám samozřejmě vážné pochybnosti, že to v tom úhlí je, že prostě ten problém je kotel a že prostě je nutný v takových situacích se přece dělá, že si zavolám nezávislého expertního experta, který mě prostě rozsekne tenhle ten problém, takže to já už mu začal sdělovat, jo, a on mě asi za 3 měsíce na to prostě naznačil, že se s tím nedá nic dělat, prostě, že tohleto, že jak si se s tím nedá nic dělat. Já mu říkal, já nechci nikoho žalovat, já chci jen, abyste to nějakým způsobem ty mý informace došetřil a dal to majiteli podniku, ať si s tím naloží podle svýho. Jo? Když mu někdo rozkrádá podnik, tak prostě je jeho věcí, jak si s tím naloží, s těma to informacemi. No tak jako nepochodil jsem samozřejmě u pana Metnara, že jo. Po práci ve Vítkovice Holding se Lubomír Metnar stal ministrem vnitra od 13. prosince 2017 do 27. června 2018, tedy půl roku. Nyní je Lubomír Metnar ministrem obrany za hnutí ANO. Jak jste zdůraznil, celý rok se mohl ten projekt reklamovat a Andric musel buď dodat nový kotel, anebo vrátit ty peníze. Ovšem až měsíc po uplynutí toho roku začaly Česká exportní banka a Česká exportní pojišťovna EGAP hledat firmu na provedení expertízy na špatnou funkčnost kotle. Takže rok poté, celý rok vyčkávání, svádění nekvalitního kotle nebo zfušovaného kotle na nekvalitní uhlí, nikoli na ten kotel samotný, který se nepovedl. A až rok poté, co skončila záruka a Andrej byl venku ze záruky odpovědnosti a postižitelnosti za tu zmařenou zfušovanou zakázku kotle. Celý rok zpívali Vítkovice a Andrej stále tutéž obehranou písničku o špatné kvalitě uhlí, a po vypršení té záruky po celém roce najednou spráskly ruce pro rakouského Andrice a za rok si najednou uvědomili a vzpomněli, že to mohl být špatný kotel. Celý rok si to neuvědomovali, respektive to popírali, a rok po vypršení záruky najednou začali svádět věc na špatný kotel. Ta zpráva byla hotová v listopadu 2017, tedy měsíc před tím, co Lubomír Metnar přešel z Vítkovice Holding na post ministra vnitra. Ale nejprve, co se zjistilo v té zprávě o tom kotli? Já bych ještě možná upřesnil, že předpokládám, abych nevinil pana Metnara,
z věcí, za který třeba on nemůže, takže on jako asi správný policaj šel za majitelem podniku a celý tými story, co jsem já mu navýkladal, tak mu řekl, že já si myslím, že ten problém byl spíše u majitele firmy, protože já jsem potom, když jsem tedy nepochodil u pana Metnara, takže jsem šel za generálním ředitelem holdingu a pochodil jsem s ním stejně, to znamená podle mě ten problém byl u majitele firmy. Jo. Takže se vrátím k tomuto. Já bych trošku chronologicky řekl, že 9. dubna 2016 se zjistil tenhle ten problém a záruky Andrice trvaly do 30. dubna 2017. To znamená, rok trvaly záruky Andrice, kdy se dalo prostě po něm žádat, aby ten svůj produkt opravil, že jo, aby to kompenzoval, aby se nějakým způsobem spoluúčastnil této opravy, uvedení do provozu a podobné věci. Já jsem na mnoha místech tohleto říkal, říkám, prosím vás, on má ještě záruky v platnosti, to znamená, je to potřeba reklamovat. Napište jednoduchý dopis, nepracuje podle kontraktu, reklamujeme, jako jo. Tohle se mi nepodařilo za celý rok, řekl bych, svého intenzivního bubnování na všechny strany dosáhnout. Ano, český stát, řeknu to takhle, Vítkovice, že jo, to bylo jasný, Vítkovice stály od začátku až do konce, prostě a stojí tam až do dneška na pozicích Andrice. Že jo, tak jsem chtěl aspoň uspět u českého státu tím, že aspoň převezme tuhle tu část, že donutí Vítkovice nebo zajistí sám reklamaci tohoto projektu a neuspěl jsem ani u tohoto, ani u státních orgánů, to znamená ČEP, EGAP, nikde o toto neměli zájem, uplynul rok a v květnu roku 2017, přesně rok poté, nebo pár dnů poté, co vypršely záruky Andrice, tak český stát začal hledat expertní firmu, která by mu jak si zmapovala tu situaci. Ale musím dodat, že vlastně on ten český stát ani nechtěl vědět, v čem ten problém je. Jo? To, co zavdalo příčinu, proč si tuhle tu expertní zprávu objednal, bylo, že mezi tím se rozhodlo, že se ta elektrárna nebude spravovat, že se prostě prodá. Jo? A přišel tedy návrh, dobře, tak udělejme to tak, přijdou firmy, přijdou zájemci, okoupí té elektrárny, tak ať tam každý na stavbu nechodí a neptá se jakoby na stejné otázky, neobtěžuje tam se stejnýma otázkama to vedení stavby, takže my, česká strana, ČEP, EGAP, my si vezmeme na starost to, že necháme na tuhletu elektrárnu zpracovat odborný posudek na to, co je ve věci, ale spíš, co ten novej majitel bude muset učinit, aby tu elektrárnu mohl provozovat. To znamená, že aby si zákazník mohl spočítat, kolik za tu elektrárnu zaplatí a kolik ho bude stát to uvedení do provozu. Takže smyslem této zprávy vůbec nebylo zjistit, co je problém na té elektrárně. To bylo, že vylezlo na povrch, vlastně potvrdilo se to, že uhlí za to nemůže. Jo, to byl, jako by řekl, vedlejší efekt. Ano, vedlejší efekt, ano. Efekt toho snahy českého státu tuhle tu elektrárnu prodat. Jo. A to je důležitý. Tahle ta zpráva byla někdy, já nevím, 30. říjnu hotová, jo, začátku listopadu se dala do oběhu, jako bych řekl, do toho správního oběhu na ministerstva, jo, a podobné věci, ty už ji měli k dispozici a někdy koncem listopadu vyšel právě článek v Hospodářských novinách, kde je řečeno, že ne uhlí, ale může za to v podstatě ten projekt kotle, z velké většiny, projekt kotle, jo. Takže tady byl ten průlomový moment, že ten redaktor prostě nějakým způsobem se dostal k těm informacím a zveřejnil ně. Podle mýho mínění v ten moment si ČEP a EGAP a další ty státní organizace uvědomili to nebezpečí, jaké z této zprávy vyplynulo. Jo? A oni následně tedy, ještě se k tomu vrátíme v následující otázce, tak oni běželi na policii a podali trestní oznámení na neznámého pachatele. Takže je zcela jasné, že ten problém s fluidním kotlem způsobil rakouský Andritz a nikoli špatné uhlí. Od roku 2017 tato elektrárna
elektřina stojí, nefunguje, nic se s ní neděje, chátrá a tím pádem ztrácí na ceně. Kolik by podle těch kvalifikovaných odhadů měly stát opravy a znovu uvedení elektrárny do provozu s novým kotlem podle této zprávy? No, je spočítáno, že by to bylo zhruba 100 milionů, i když já korun, hodnotu... ne euro. Korun, 100 milionů korun. Ne, 100 milionů euro, pardon, 100 milionů. Takže 2,5 miliardy zhruba. Ano, korun. I když já tuhle tu hodnotu beru jako za mírně nadsazenou, že ten problém může být daleko snadněji odstranitelný, než ti experti spočítali. Takže řekněme 100 milionů euro, že by se ty kotle dali uvést do provozu, ale ono je řečeno, že ty kotle by se dali uvést do provozu, ale není jistota, zdali by byli schopní pracovat na plný výkon. Jako jo, to je ještě otázka, zdali Biche je byl vůbec i po těch 100 milionech euro schopen ten kotel dotáhnout na plný výkon a dostat tedy plný ty megawatt hodiny z tohoto díla. Tak pojďme si v tom udělat tady pořádek a zrekapitulovat si všechno, o čem jsme doposud mluvili. Rakouská firma Andritz se nechala zcela záměrně vyjít ze zodpovědnosti ze záruk, když se nechal uplynout celý rok, kdy bylo možné u Andritze projekt reklamovat ten kotel. A teprve až po roce se začal případ řešit, což je další významný a vysoce podezřelý střípek svědčící o lobby a korupci. To jsou právě ty náhody, řetězování náhod, které tak až těmi náhodami příliš nejsou. Vyvstává tady záměr, že se vyčkávalo, až uplyne ten rok. Teprve potom se začala ta situace řešit, když byl Andritz, rakouský Andritz, který ten kotel zfušoval z těch záruk venku. Další věc. Mezi dvěma dodavateli fluidního kotle byl za stejnou cenu vybraný rakouský Andritz, který takový kotel nikdy předtím nestavil a v tepelné energetice neměl žádné zkušenosti. Místo americké špičkové agentury s kladnými referencemi po světě Foster Wheeler. Kinder Management samotných Vítkovic v rámci vedení projektu a vedení stavby s amatéry a Niemandy zpozdil výstavbu elektrárny o 2 roky a pokazil naše renomé v zahraničí. Další věc. Celý rok během problémů s kotlem od února 2016 Andritz tvrdil, že nebyl špatný kotel, ale nekvalitní uhlí. A Vítkovice ho v tom celý rok samozřejmě podporovali a kryli. Po uplynutí toho roku, co jsme zmínili, uplynula lhůta pro reklamaci rakouskému Andritzi, takže peníze za kotel jsou v luftu, elektrárna stojí, nefunguje, chátrá a peníze jsou také v luftu. Navíc na Vítkovice byla podaná insolvence v březnu 2000, nebo v dubnu, pardon, 2016, těsně před dokončením toho projektu brněnskou firmou právní kanceláří Vetak. Tedy někdo chtěl zlikvidovat projekt elektrárny i samotné Vítkovice před dokončením projektu. Další věc, Lubomír Metnár tehdy zastával pozici vedoucího vnitřní bezpečnosti ve Vítkovice Holding. Během toho byl náměstkem ministra vnitra Milana Chovance a v prosince 2017 se stal ministrem vnitra. Bavili jsme se tu o opravách 4 roky chátrající elektrárny. Ovšem, jaké byste odhadoval škody, které se vyčíslují nejenom za případnou opravu, ale i další nezaplacené pohledávky českým firmám za odvedenou práci a nezaplacené zádržné, které se strhávalo každé firmě, když tedy jsme u těch rekapitulací? Tak já bych řekl, že právě ty segmenty škodných firm jsou dva. Nebo škodných subjektů jsou dva. Jednak je to ten stát, který nakonec, český stát, který nakonec ponese ty škody a ona se ta elektrárna potom nakonec někde prodá za nějakou velmi nízkou cenu, takže pokud byla výše úvěru tenkrát 12 miliard, k tomu za ty 4 roky naskočily nějaký úroky, tak je to někde na 16 miliardách. Řekněme, že za 5 miliard se ta elektrárna nakonec prodá, takže ten rozdíl bude někde 11-12, opravdu těch 11-12 miliard zaplatíme my ze svých kapes. Jo, tu škodu státu. Ten druhý segment těch škodných subjektů jsou právě ty firmy, které, když byl vyhlášena ta insolvence nebo návrh na insolvence, tak již nedostali zaplacený, takže tam je to asi za 30 milionů euro. Jo. Hlavní gro těch firm jsou české firmy, Škoda Plzeň nebo Dusan Plzeň a další firmy, kterým se nezaplatilo. Takže
nejen teda český, jsou v tom i turecký firmy, údajně v tom je i některá německá firma, jedna německá firma by v tom mohla být. Takže tam je to zhruba 30 milionů euro škod, který vlastně ponesou ty podniky český, zejména český podniky ponesou ze svých vlastních nákladů. Jo? To, co nikdy už nedostanou zaplaceny, s čím se zkrátka mohou rozloučit. Já bych řekl jednu věc ještě, že samotný Vítkovice na tom prodělali, protože z těch sesterských firm Vítkovice Power Engineering, tak řada z nich nedostala zaplacený. Tam na tom participoval, myslím, že 5 dalších firm z Vítkovic participoval na tomto projektu. Jo? Takže celková škoda jenom pro Vítkovice, pro holding Vítkovice bylo 4,5 milionu. Mám takový odhad 4,5 milionu, který utrpěli Vítkovice holding nebo firmy z Vítkovice holding na základě toho, že nedostali to, co na tom projektu odvedli. Jo? Takže pak si postavte proti sobě argumentér, že Andris, který tenhle ten problém vytvořil, dostal všechny peníze, opravdu do posledního eura dostal všechny peníze a k tomu ještě milion nahoru, jo, za údajný zpoždění projektu. Jo? A pak byly vítkovický firmy, jo, které na tom prodělali. Jo? To znamená, že řeknu tak, že je paradoxem, že si aspoň ten majitel nepohlídal, že když už se teda někomu platilo, jo? Že to nebyly ty jeho vlastní firmy z jeho holdingu, jo? Takže že se raději platilo firmám v zahraničí, jo, než svým vlastním, jo, to je na tom tuzemským firmám. Ano. To znamená, že tento ukázkový korupční příklad sebou strhl i mnoho českých firm, které uvedl do ekonomické nestability, a i mnoho tureckých firm. Jedinou firmou, to ještě jednou zopakuji, protože to je důležité, aby to lidé chápali. Jedinou firmou, která dostala veškeré své peníze, je neschopná rakouská firma Andritz v tepelné energetice, která nesla odpovědnost za ten sfušovaný kotel, a kterou Vítkovice rok kryly shodným tvrzením, že bylo nekvalitní uhlí, a ne, že za to může Andritz díky sfušovanému kotli. Takže ten, který dodal klíčovou součást elektrárny, sfušovaný kotel, vyinkasoval plnou částku a Česko po něm nemůže vymáhat tyto škody nebo žádné kompenzace. Zmínili jsme tu Lubomíra Metnara, na kterého jste se obrátil, nicméně vy jste potom ještě zkoušel možnost, jak donutit český stát, jak přivést k arbitráži, k mezinárodní arbitráži rakouskou firmu Andritz rok po uplynutí té záruky, která za ten sfušovaný kotel měla nést přímou odpovědnost. Obrátil jste se na Transparency International, na nadační fond boje proti korupci Karla Janečka. Jak se s tím vypořádaly tyto slohutné organizace? No, velké zklamání jsem utrpěl, protože vžijte se do role, já byl najednou postavený do situace, že ohromná korupce, která položila tenhle případ, že jo, a teď jsem to chtěl někde sdělit někoho, kdo by mě s tom pomohl, že jo, ve Vítkovicích to nešlo, protože tam byli všichni na straně Andritze, prostě u vlády to nešlo, prostě, že to bylo, řekněme si, přes kopírák to samý, jo, takže jsem hledal jinou cestu, tak jsem se obrátil na tu Transparency International. Oni mi teda sice odpověděli, poslali mi řadu, jako bych řekl, moudrých rad, jo, který mi něco říkali, teda, a já jsem jim odepsal a říkám, prosím si, já nepotřebuji tyhle ty rady, já vím, co mám dělat, nebo vím, já jsem životně nepsal trestní oznámení, já chci podat trestní oznámení prostě na, já nevím, vedení podniku Vítkovice, tak mi prosím vás pomožte s tímhletím, dejte mi právníka nebo něco, nebo za hodinu, ať mi vysvětlí někdo prostě, jak se to trestní oznámení píše a podobné věci, nic jiného od vás nechci, tak pak už se neozvali, takže to byla zkušenost Transparency International. Takže v podstatě nemají zájem o odhalování korupce pouze u vybraných subjektů v rámci nějakých politických zájmů, ale politický zájem u elektrárny v Turecku a rakouského Andritze zřejmě žádný zájem nebyl. Spíše jde o jakýsi fíkový list něčích zájmů v České republice. Vy jste potom ještě psal některým senátorům, poslancům, oslovil jste politické strany, redaktory novin, televizí. S jakou jste se potázal třeba u těch poslanců? Ano, řekl bych, že jsem to oslovil jsem jich dost, politických stran, že jo, tam jsem, můžu říct si konkrétně, oslovil jsem komunistickou stranu, oslovil jsem Piráty a oslovil jsem SPD, jo, tak jediný, kdo se mi ozval, nebo kdo nějak pozitivně zareagoval, byli opravdu komunisté, jo, tam jsem na SPD jsem psal přímo, jsem nechal
ten materiál poslat přímo, řekl bych doporučeně, do rukou pana Okamury, tak tam jsem nedostal žádnou odpověď. Od Pirátů jsem nedostal žádnou odpověď. Snažil jsem se skontaktovat pana Černohorského, který tenkrát nějak pozitivně figuroval v tom OKD, tak jsem si řekl, chlapče, ty seš z Ostravy, že jo, tak ano, já mám Lukáš pro tebe... Černohorský. Ano, já mám pro tebe další případ, ale zas možná na jeho omluvu musím říct, že tohleto, že oni tenkrát opravdu asi s tím OKD bylo dost práce, takže kdybych jim chtěl naložit ještě, řekl bych tenhle ten druhý případ, že už by to bylo nad jejich síly, takže tohle neozval se, já mám trošku ideu, že bych ho zkusil oslovit znovu, no, tak u těch stran jsem dopad tímhletím způsobem. Ocenil bych, já jsem se první, na koho jsem se obrátil, tak byl pan Libor, teď mi vypadlo jeho jméno, ale já si vzpomenu, to byl tehdejší senátor, on se dostal do senátu tím způsobem, že odkryl nějakou korupci na ministerstvu pro místní rozvoj, takže se stal díky tomu, byl za to vyhozen z toho ministerstva, takže se stal díky tomuto případu známý, no a ten krátkej době kandidoval do senátu a byl zvolen jako senátor, takže on si sebou nesl, jako řekl bych to. To tady zmínil Transparency International a jakési zklamání ze strany pana Kellnera. Já vám můžu říct, pane Kellnere, že jsem se ve své činnosti v tom odhalování tý šmejdí chobotnice toho mělnického gangu, kde je více jak 130 pachatelů a podobně obrovská škoda, také obrátil na tuto instituci a mám naprosto stejnou zkušenost. A dovolím si, vnímal jsem to tak a měl jsem z toho pocit, že ta instituce slouží pouze konkrétním zájmům, účelovým zájmům, ale ta se zájmem o občana nemá vůbec nic společného. To je zase jenom taková maska. A potom jsem si to ještě dovolím zareagovat na to, jak říká tady pan Kellner, že oslovil několik poslanců. Mám obdobnou zkušenost z kontakty s poslanci. A můžu vám říct, že jediný poslanci, to není teďka žádná tady propaganda, kterýma jsem takzvaně pochodil, abych byl krátký a stručný, tak bylo hnutí ANO. Jinak všichni ostatní poslanci nemají o zájmy člověka, obyčejného člověka, nějaký extra zájem. Takže tady se s váma naprosto shoduju a ostatní si nechám na nějaký případný závěrečný slovo. Hmm. Patrik Nacher je jeden z těch, kteří právě se starají o aktivity, co se týče šmejdů a potíráním těchto činností, takže to bychom měli vyzdvihnout. Nicméně pojďme ještě do dalšího aspektu v rámci toho vyšetřování, protože vy jste se obrátili jednak na neziskové organizace typu Transparency International, jednak tedy na poslance, politiky, senátory a jednak v rámci policie. Jak jste pochodil u policie od ledna 2018, vy jste totiž v listopadu 2018 podal vaše vlastní trestní oznámení, protože bylo jasné, že policie má v rámci šetření korupčního pozadí celé této kauzy nějakou politickou stopku. Jak se k vám zachoval tedy vyšetřovatel, který měl tu kauzu předtím od toho ledna 2018 na starosti? No, tak já bych se vrátil zpátky k té situaci, kdy vyšla v novinách tahle ta zpráva, která nějakým způsobem očistila uhlí za vzniknutý problém a poukázal jsem, že spíše na projekt kotle. Takže když vyšla tahle ta zpráva v novinách, tak si zřejmě Čepa a Gap uvědomili to nebezpečí a běželi na tu policii, prostě na Národní centrála proti organizovanému zločinu, podali trestní oznámení na neznámého pachatele. Já jsem se tohleto z webu jsem se rozvěděl, běžel jsem na tuhletu policii, nahlásil jsem si tedy, jako řekl bych, svědek, který tomu neznámému pachateli nějakým způsobem přiradí tvář a jméno, no, tak jsem s nima začal spolupracovat asi 7 měsíců. Použil jsem zprvu teda ty materiály, co jsem vypracoval pro toho pana Metnara, že jo, a 6-7 měsíců jsem jim posílal různé další moje poznatky a když jsem zjistil, že ta policie v tom nic nedělá, že žádnými informace nestojí, tak říkám, no nic, jediným způsobem, jak to prostě rozejba, dám tomu impuls, je, když já podám své vlastní trestní oznámení. Já podal jsem je přes vrchní státní zastupitelství, jo? Protože v případě, že můžete podat samozřejmě to trestní oznámení na policii, anebo na vrchní státní, nebo na kterékoliv státní zastupitelství, ale v tom případě, když to dáte přes justici, tak oni k tomu jmenují takzvaného dohlížejícího státního zástupce. Jo? To je ta výhoda. Že jo? Tak když máte pocit, že policie nevyšetřuje, prostě tak jdu a
oznámím to na vrchním státním zastupitelství nebo městském státním zastupitelství a oni k tomu jmenujou toho dohlížejícího státního zástupce. No, takže takhle se stalo, já podal tedy své vlastní trestní oznámení přes vrchní státní zastupitelství, ono přesto, že jsem to podal přes vrchní státní zastupitelství a že přesto, že tomu byl ten vrchní státní zastupitel jmenovalo toho dohlížejícího státního zástupce, tak se pořád nic nedělo, ono se pořád nic nevyšetřovalo, až to došlo do situace, kdy jsem si teda opravdu šel stěžoval jsem si na toho státního zástupce, že jedinkrát, kdy mě ten vyšetřovatel pozval k tomu, bylo, když obdržel ty moje trestní oznámení a byl ke mně, řekl bych, dosti arrogantní a tvrdil mě, že to, co já jsem napsal, že to jsou prostě mnou smyšlené historky, které já jsem si vytvořil sám jako své kriminální zápletky a podobné věci. Mě tam častoval takovýma řekl bych, neomalenostma. Takže já jsem si potom šel stěžovat na vrchní státní zastupitelství, takže no, to v ten moment zasáhlo, jako jo, zasáhlo, opravdu bylo jednání mezi mnou, dohlížejícím státním zástupcem a tou policií, takže v podstatě ten státní zástupce mi dal za pravdu, jako jo, to všechno bylo v pořádku, ale já mám zas dojem, že se nic nedělo od té doby, i když ten státní zástupce měl dohlížet, aby se něco dělo. Jo. Až to skončilo. Ono se v podstatě v rámci tohoto případu nic nedělo, ale dělo se v tom smyslu, že vy jste si tedy byl stěžovat na toho vyšetřovatele u dozorujícího státního zástupce, ale 3 dny poté, a to je to právě to, co se dělo, jste obdržel výpověď z Vítkovic, takže vás vyhodili. Jaký uvedli důvod pro váš vyhazov? No, jakože případ končí prostě, že už nejsem zapotřebí nějakým způsobem, že v podstatě, že mé služby už nejsou nutné. Jo? Já řeknu, že já se nezlobím, že mě Vítkovice nějakým způsobem propustili, to ne, ale říkám, ta časová souvislost, jo, ta je velice podezřelá, že jo, já právě na to jsem chtěl poukázat, nedokážu vysvětlit, než že někdo opravdu od té policie mi zajistil to, že v podstatě, že jsem byl vyhozen, jo. No. Myslíte, že to vyšetřování řídil kdosi zvenčí, kdo měl kontakty na Vítkovice, které se postarali o váš vyhazov? Ano, samozřejmě, já jiný vysvětlení prostě já neznám. Já jsem, tedy ještě abych uvedl, takže já jsem přinutil toho vyšetřovatele, aby tedy konečně po více než roce pozval mý klíčový, jako řekl bych, svědky. Jo? Domluvil jsem se s některýma lidma tím, že půjdou svědčit, že prostě půjdou a řeknou svou pravdu, co tenkrát v těch Vítkovicích zažili prostě a rok, více než rok je ten vyšetřovatel nepozval, jo, tak mě na jedné straně tvrdí, že já jsem si vymyslel své vlastní kriminální příběhy, jo, a na druhé straně já, když mu pošlu jména, domluvím se s těma lidma, prostě telefonní čísla, dohodněte se, oni potvrdí, co já říkám, tak po více než roku se s ním nic neudálo, ten policajt je nepozval, jo, no takže on mi pak, když se konalo tohleto, když se konalo to naše jednání trojstrany, státní zástupce plus vyšetřovatel plus já, tak on mi pak ten jeden z těch svědků, který ho on teda potom nakonec teda pozval pod nátlakem státního zástupce, tak mi říká, že mi ten vyšetřovatel skazuje, že jsem ho prý pěkně naštval, jako jo, takže říkám, já když si to dám všechno do souvislosti, takže ten můj výjazov měl přímou souvislost s tím, že jsem si dovolil teda na policii nějakým způsobem jít stěžovat. No pak to samozřejmě mělo tu dohru, že jsem asi tak před 10 dny dostal tedy informaci o tom, že ten případ byl odložen od policie. No, tak to je ještě veselé. To je hrozný. To je hodně, hodně taková tečka pro náš rozhovor. Ale já bych se vás přesto všechno ještě rád zeptal na jednu věc. My jsme si řekli, že jste na podezření z rozsáhlého korupčního pozadí v souvislosti s elektrárnou v Turecku společnosti Adularia upozorňoval už od roku 2016 a v tu dobu se začaly při vašich telefonických hovorech odehrávat velmi zvláštní věci, díky kterým jste nabyl podezření nebo dojmu, že jste byl odposlouchávaný. Jak to probíhalo?
No, stávalo se mi, začalo se mi z ničeho nic stávat, že když jsem telefonoval do Česka, nebo z Česka volal někdo mě, že se mi ten hovor přerušil a najednou se mi poslední věta, kterou jsem řekl, nebo která řekla ta protistrana, tak se mi začala opakovat. A pořád dokola, dokud jsem to nevypnul, tak se mi opakovala ta poslední věta, říká, no mě někdo musí nahrávat, to přece není možné, aby se mi tohle to začalo stávat. Ale stávalo se mi to jen, když jsem volal s Českem, jo, nestávalo se, občas jsem volal na Slovensko, nebo i s tím českým telefonem po Turecku, takže jedině, když jsem volal z českého telefonu, českého čísla na český číslo, tak se mi najednou začalo stávat tohle. Tak jsem nad tím mávnul rukou, říkám nakonec, co s tím můžu dělat, že až jsem se vrátil do Česka, tak jsem napsal, jeden den jsem set a napsal jsem na BIS svůj dotaz, jestli teda to byli oni, co mě odposlouchávali. Oni mají totiž zákonem uloženou povinnost vám sdělit po tom, co odposlouchávání skončí, takže jste byli odposlouchávaní. Sdělili vám něco na to? Ne, nezdělili. Oni mě takhle na můj dotaz, jestli to byli oni, co mě odposlouchávali, tak mi sdělili na půl stránky, mi tam rozebírali, že podle nějakého zákona já nemám nárok nebo nemám právo se na tyhle ty dotazy ptát. Jako jo, že ne, že oni nejsou povinni mě na tyhle ty dotazy odpovídat, jo, tak jsem si... Tak to mohli už rovnou říct, že vás neodposlouchávali, kdyby tak bylo, protože když se takto vymlouvají, tak asi vás odposlouchávali. To mě přijde, že kdyby mě bývali neodposlouchávali, tak mi to mohli napsat na rovinu prostě a nemuseli mi zdůvodňovat, proč mi na tuto otázku nemusí odpovídat. No nicméně do dneška mi nikdo nezdělil, že jsem byl předmětem odposlouchávání prostě tak. A víte, že jo, prostě není, když o tom jakoby nevíte, tak si nemáte kde stěžovat, jo, takže ono se to zřejmě v mnohých případech, jak bych řekl, neplní tohleto, že vám to dodatečně, že ten policejní orgán, který to provádí odposlouchávání, že vám to dodatečně musí sdělit, že jste byl předmětem tohoto odposlouchávání. No tak. Poslední věc v rámci našeho rozhovoru, abychom se tedy už vrátili okruhem na začátek, protože na začátku jsem zmínil, nebo uvedl cestu Andreje Babiše do Turecka v září 2019, kde jednalo o těch zhruba 12 miliardách korun, které chceme zpátky jako Česká republika. Není to podle vás takový zastírací manévr, protože tam, kde by měl Andrej Babiš jet, je Rakousko a ne Turecko? No, to máte naprostou pravdu. Jen bych řekl, že já jsem se potkal s Andrejem Babišem v roce 2019, což je více než rok. Apeloval jsem na něj, říkám, prosím nás, jsme unikát ve světě, postavili jsme elektrárnu, prostě ta elektrárna 4 roky stojí, tak pojďme s tím něco udělat, prostě vezměme české firmy a dodělejme tu elektrárnu. A mimo to jsem ho tedy informoval i o tom, že se snažím přivést český stát k tomu, aby reklamoval, nebo dodatečně reklamoval ten produkt u Andrice, prostě vytvořit na něho tlak, aby něco zaplatil, aby se podílel na těch škodách nebo něco. Já vím, že už jsou venku z záruk, ale přesto je pořád ještě šance tu firmu k něčemu dotlačit. Jo? Prostě protože když spustíte proti ní mezinárodní arbitráž, tak ta firma už si, řekl bych, do vyřešení tohoto případu na světovém trhu neškrtne. To každý ví, že samozřejmě. Proti ní je vedená arbitráž. Takže ta firma samozřejmě, aby nějakým způsobem nepoškodila svý jméno, svou značku ve světě, tak má vždycky zájem se nějakým způsobem tak nějak kompromisně dohodnout. Jo. Takže podle mýho tahle ta možnost existovala daleko dříve s tou firmou se hledět nějakým způsobem domluvit. A podle mého mínění právě Andrej Babiš tam jel do toho Turecka, řekl bych, s dobrým cílem se opravdu s Turkama dohodnout na to, že by to česká strana tedy tu elektrárnu vzala na sebe a že by ji spravila. Jo, tak. Co se potom událo? To, že nakonec se to nerealizovalo, protože ty rozhovory, které tady Babiš vedl po té, co se vrátil, tak jednoznačně mi dávali pozitivní signál, že Babiš jde asi tou rozumnou cestou, že prostě tu elektrárnu chce spravit. Česká strana převezme, zafinancuje nějakým způsobem tu její opravu, uvedení do provozu a co se pak s tím stane, jestli se prodá nebo ji bude třeba ČES provozovat v Turecku, tak to už je jiná věc, ale aby nezůstala ta skvrna na jménu českého státu, českým firem. Protože tam v podstatě figuroval i poradce Andreje Babiš
Babiše z řad sociální demokracie, bývalý sociální demokrat, mám takový pocit. Ale do toho teď nebudeme zabíhat, jenom aby se ještě Zbyněk Prousek dostal nakonec tady ke slovu. Já si dovolím ještě jednu poslední otázku k vám, pane Kelnare. Jaký máte z celé této kauzy pocit? Myslíte, že Andrej Babiš kryje Bohuslava Sobotku, respektive osoby z kruhu ČSSD? To znamená, že oni se navzájem podpírají, na veřejnosti se sice jaksi kočkují, boxují, ale v zákulisí se jdou všichni společně ožrát. Protože v těch levotách jedou všichni společně. Myslíte, že k tomu vzájemnému krytí dochází i ve světle této korupční kauzy, kdy Andrej Babiš údajně kryje osoby z kruhu ČSSD, protože i on má svá želízka v ohni a ČSSD by mohla vytáhnout nějaké kostlivce na Andreje Babiše, tak něco podobného se děje v rámci této kauzy, že jednoduše Andrej Babiš, i kdyby chtěl řešit pozitivně tuto elektrárnu těch v podstatě prošustrovaných 12 miliard, tak nemůže, protože ČSSD mu to nedovolí. Ano, já bych se vrátil ještě do toho roku 2017, to znamená do toho období, kdy nakonec po roce vypršela ta záruka toho Andrice. Jo? Tak tenkrát, pokud si vzpomínáte, tak probíhal takový ten, řekl bych, boj mezi Babišem a Sobotkou. Jo? Sobotka, no, vzpomínáte na tu hůl. To bylo tenkrát, ne. On se ho chtěl zbavit, jo, toho Babiše, jo. Vzpomínáte na tu hůlku. Ano, ministr financí Ivan Pilný a tak dále. Po něm nastupoval, takže ta hůl toho Zemana, že jo, na toho Babiše a podobné věci. Já je na Babiše, na Sobotku, že jo, takže zrovna v tom kritickém období, kdy mělo dojít, řekl bych, k té reklamaci, nebo měli se spojit ty síly, tak se najednou mezi sebou začal Sobotka s Babišem dohadovat. Jo. Takže on v tom nějakým způsobem, on byl ministrem financí, v době, kdy se ta věc měla řešit, kdy se ta elektrárna měla řešit, Babiš, jo. Existuje dokonce článek, kde Babiš vyslal do Turecka prostě nějaký svý emisary podobně a Zaorálek o tom nevěděl a nikdo o tom nevěděl, že to byla nějaká jeho taková osobní iniciativa, takže on v tom v každém případě namočený už byl tenkrát jako minister financí, jo? Ale samozřejmě předseda vlády větší bere, jo? Takže těžko mohu říci, jak to tenkrát vlastně bylo, ale co mohu říci, tak v tom kritickém období opravdu došlo k těm válkám Babiš versus Sobotka. Jo. Takže já větší vinu přikládám samozřejmě Sobotkové vládě. Jo. V každém případě bych řekl, že Babiš samozřejmě ví to pozadí, jak to bylo, jo, jak na té vládě kolem toho jednali, kdo byl za co, jo, prostě tohleto, tak on to pozadí zná a nechci ho sám osobně vidět, že ty peníze šly do ANO, tenkrát zřejmě od toho Andrice nebo něco takového, ale no, v každém případě Babiš nechce bourat tuto vládu, jo, takhle bych to asi šalmoucky uzavřel. Rozumím, jako, to je něco podobného jako s tou vietnamskou cementárnou, to byla taky kauza. Nicméně, Zbyňku, tvé poslední slovo, respektive poznámky, které jsi za tu dobu udělal a zároveň poslední slovo. Tak to bude takový závěrečná minutovka. Jenom k tomu se vrátím z těch politických úvah trošku do praxe. Jak tam říká pan Kellner o těch zkušenostech v policii zastupitelství, nebudu to rozpitvávat, ale chtěl jsem jenom říct, že tady se i v té jeho kauze ukazuje opět to, co v kauzách tady toho typu, budu říkat typově shodných, že jinými slovy vůči oznamovateli postupujeme tak, že všechno, co řeknete, bude použito proti vám, čili nebezpečný je ten oznamovatel a nikdo nemá zájem chytat toho pachatele. A v podstatě ten výslech, zase obrazně řečeno, slouží k tomu v takovýchto kauzách, aby jakoby bylo zjištěno, co oznamovatel všecko ví, ale ne proto, aby ta kauza byla vyšetřena. Čili není to o tom problém vyřešit nebo vyšetřit, ale je to o tom, vytáhnout informace. Ukázat, nebo znepříjemňovat to tomu, kdo ten problém ukazuje. Čili ne problém, ale toho oznamovatele. Potom je tady tak nějak celkem jako celým tím pořadem zaujalo, jestli se vůbec dneska normální a řeknu normálně slušný člověk může dostat do politiky. Mě z toho jde teda úplně husina potom, ale ještě bych taky, je pro mě takový z toho úhlu pohledu i z toho úhlu pohledu toho institutu, bych rád jakoby našim posluchačům, kteří nás poslouchají, připomněl a i řadovým občanům, že tady se bavíme sice o poškození českého státu, ale to není imaginárno. Český stát jsme my všichni, sice republika, stát je daný, jaký to jsou instituty,
ale tady v rámci toho balíku těch 12 miliard, respektive prioritně 12 miliard, to všecko, o to byli okuzení naši občané, čili nemůžeme to brát jako se na to dívat tak nějak prostě, ano, je to hrozný, je to děsivý, ale ono se nás to netýká. Ne, ono je to hrozné, ono je to děsivé, ale ono se nás to týká. Ono se to týká nás všech občanů. Proto má ten institut Aleny Vitáskové a já jsem rád, že u něho můžu pracovat a s ním součinnostnit. Proto tam máme logo většina odmítá dále mlčet. Protože to je prostě téma pro obrovské téma pro obrovskou veřejnou diskuzi a nemůžeme si prostě nechat kálit na hlavu a být aktivní jednou za 4 roky u nějakých voleb. Musíme prostě sledovat tomu, komu jsme dali mandát, co dělá a jaký má výsledky. A ne, že to dělá za každou cenu, takzvaně ať to stojí, co to stojí, ale jaký má výsledky. Tady v té souvislosti bych řekl svůj osobní postřeh, že jestli chce Andrej Babiš, nebo respektive hnutí ANO, pro kterou Andrej Babiš je významná osobnost, klíčová osobnost, vyhrávat volby i nadále, bude muset začít tyto problémy řešit. Bude muset takzvaně kydat Audiášův chlív, jinak se tady prostě nehneme z pleku. To je ale můj subjektivní názor. A jinak si dovolím takovou rekapitulaci, že taková páteř toho, co tady zejména teda pan Kellner jako váš hlavní host říkal, tak jsem si udělal takovou představu jako páteř celé té kauzy. A vidím tam takový obratle. Za prvé obratel zabíjení schopných lidí. Druhý obratel korupce a klientelismus. Třetí obratel zóna náhod a řetězec náhod. Čtvrtý obratel temná činnost pod maskou či řetězením firem. Firma míjí firmu a nikdo neví nic a nikdo nemůže za nic. Padly tam pojem Topolánkova vláda, Nečasova vláda, padlo tam jméno Kalousek, ale k tomu se vyjadřovat nebudu, protože subjektivně nepovažuji za politika a objektivně institut Aleny Vitáskové je apolitická organizace, čili k tomu se vyjadřovat nebudu a si udělá v tom pořádek každý sám a zejména před volbama. Další takovým obratlem je prosazování nepoctivé vůle, se nám čím dál víc zaštiťuje nezávislostí. To je strašně varovný, nazval jsem to tady obratel, ale je to strašně varovný signál, protože opravdu tady bych to znova potrhnul, že musíme jako občani dělat všechno pro to, aby se prosazování nepoctivé vůle nezaštiťovalo do brnění nezávislosti. Tady jsme to viděli například u toho policajta a viděli jsme to dnes já to vidím na dalších jiných kauzách. Vymahatelnost práva začíná stávat v našem státě věcí peněz, ale vymahatelnost práva musí být věcí spravedlnosti a věcí pravdy. Čili my nemůžeme hledat toho, kdo má na to, aby si právo zaplatil, ale kde je pravda a kde je spravedlnost. Ono to zní možná strašně, jak bych to řekl, nadeseně, ale začíná to být každodenní problém, protože ta vymahatelnost práva začíná v situaci, kdy si kupuju zmrzlinu nebo jízdenku autobusáka a končí ve velkých kauzách. A dneska, ať máme problém při tom nákupu zmrzliny, nebo máme problém v těch velkých, zejména hospodářských kauzách nebo hospodářsko-politických kauzách, tak se prostě toho práva nedovoláme. To právo už dneska je nástrojem, účelovým nástrojem konkrétní skupiny, konkrétních lidí, jak jsme tady zmiňovali, a to je podle mě rozhodně špatně. Předposlední taková moje poznámka je, že i touto kauzou se děje to, k čemu konec konců víte, pane redaktore, že jsem vystupoval několikrát a vystupovat budu pořád být na poplach, že policie v tomto státě je invalidní a policie v tomto státě neplní zákonné poslání, tedy službu veřejnosti. Naše česká policie nestojí na straně veřejnosti a kulhá. Čili tady padlý pojem, o nic nestojí, policie o nic nestála, policie nic nedělala, policie pořád nic nevyšetřovala. Ano, je to jedna kauza pana Kellnera, já jich tady mám v šuplíku několik set a mám k tomu ještě vlastní zkušenost několika letou a můžu se k tomu jenom přiklonit. Naše policie je žalostný stav, s oznamovatele se dělají blbci a státní zástupci, to je stav ještě žalostnější. Jestliže já mám svoje takový krédo, že v systému jsou selhávají systém, soudní systém v podstatě podle mého názoru funguje a selhávají jedinci, tak v systému státní zastupitelství nefunguje systém a makají tam jenom jedinci. A poslední, mě tady oslovilo, jak tady říkal pan Kellner, že o tom oznámení, o té kvalifikaci a o tom, že prostě si sám vytváří nějakého bubáka a podobně. Ano, to je zase fenomén dnešní policie. Fenomén dnešní policie, jak jsem říkal, oznamovatele dělat blbce, pokud ten policista vycítí,
čest výjimkám, nechci všem křivdit, že ten oznamovatel není, řeknu teďka, právně zdatný, tak vynechává jména, překrucuje mu výpověď a tak podobně a tak podobně. A když to řeknu já obecně a na základě své praxe a mohu to komukoli dokázat, kdyby se někdo takový chtěl mě vzepřít, že jsou tady jednoznační signály o tom, že oznámení, kvalifikovaná oznámení jsou považovány jako spekulace a smyšlenky jenom proto, aby se nemuseli vyšetřovat, a to je buď za A lenost, nechtění, za B neodbornost toho nevyšetřování, nebo účelová slepota, čili se to vyšetřovat nesmí. Čili já závěrem řeknu jenom tolik, že jsem rád, že pan Kellner se obrátil na institut Aleny Vitáskové, protože jsme tam, dáváme se tam dohromady, aby nás bylo čím dál víc a víc. Dneska máme víc jak 50 tisíc podporovatelů, několik tisíc sympatizantů, několik set lidí, kteří se přímo nebojí něco podepsat, čili jakýchsi signatářů, když to řeknu vzletně odborně. A je to dobře, čím nás bude víc, nebudeme se mát vlka nic. A je prostě potřeba veřejnost pořád a pořád přesvědčovat, že nemůžeme dále mlčet, že nemůžeme pořád dávat hlavy dolů, že se z nás nesmí stávat ovce, který někdo zacinká, dá nám někde do rohu na pastvě sůl a my tam zacinkáme zvonečkama a poletíme k té soli, pak nám zase dá na protější roh konec misku s vodou a my zase zacinkáme těma zvonečkama a poletíme tu misku s vodou, že musíme ty hlavy zvednout, začít se přestat hašteřit v rámci národa mezi sebou, vymýšlet pseudokauzy, anebo se držet pseudokauz, které mají za cíl podle mého názoru jedině změnit Benešovy dekrety, nic jiného, a tím zase stojí nějaký temný síly, ale musíme prostě kopírovat národy, které umějí být jako jeden muž a umějí se postavit pravdě do očí a umějí se taky vydobít svá práva a svoji národní hrdost, a to všechno s tím souvisí. A myslím si, že vymahatelnost práva je jedna z těch elementárních věcí, které máme, jsou v ústavě, je to v listině lidských práv a svobod, čili my jako občané jenom vyžadujeme, aby to právo bylo dodržováno. Čili klidně každýho zvu, přijďte k nám do institutu, přihlaste se, podporujte nás, tak jako to udělal pan Kellner, tak to udělal dalších, říkám, skoro 50 tisíc, více jak 50 tisíc lidí. Čili není se čeho bát, a jak říkám, čím nás bude víc, nebudeme se mát vlka nic. A pokud se jedná o Vitáskovou, kterou osobně znám, tak vás můžu všechny ještě nepřesvědčené ujistit, že to je žena mimořádných osobnostních a odborných kvalit. A jestli pro někoho má čas, tak je to pro normálního člověka a obyčejní lidi. Čili nebojte se, přijďte k nám, rozšířme naše řady. Tak, tento pořad jsme opravdu protáhli na téměř 120 minut. Pokud by to bylo ještě o trochu déle, o trošičku déle, třeba o čtvrtině déle, tak už bych z toho udělal dva díly. A teď ještě je to tak na hranici jednoho dílu, i když to je opravdu velmi extrémně dlouhé. Nedá se nic dělat, protože těch věcí tady bylo opravdu dost, které jsme potřebovali probrat, tak by ta kauza byla celá pochopená, abychom to nesplošťovali do zjednodušení a potom jsme vynechali nějaké zásadní skutečnosti, které dokreslují obludnost celé této kauzy. My se samozřejmě budeme další kauzám věnovat, to znamená, že ozvěte se nám buď institutu Aleny Vitáskové, anebo přímo nám do svobodného vysílače Studio Tapin Radio, právě které vysílá tento pořad. My budeme ty kauzy dále vysílat. Jsme velmi rádi, že jako svobodný vysílač můžeme sjednotit to naše úsilí spolupráce s institutem Aleny Vitáskové a informováním o kauzách, se kterými se na vás nebo na nás lidé obracejí v zoufalství, protože nikdo jiný se takovým kauzám věnovat nechce, ani vyšetřovatelé, ani policie, ani kdokoliv jiný. To znamená, nebojte se na nás obrátit, anebo na institut Aleny Vitáskové. My si ty případy samozřejmě budeme přehrávat, budeme analyzovat a budeme, pokud budete chtít, tak i s vámi vystoupíme v rámci následujících kauz, které máte třeba vy, o kterých víte, o kterých máte samozřejmě dokumenty, důkazy, třeba i nahrávky, audio, nahrávky, fotografie, cokoliv, výpisy z účtu. Budeme rádi, pokud se na nás obrátíte, anebo na institut Aleny Vitáskové. To naše úsilí musíme opravdu sjednocovat a musíme o těch kauzách informovat. Tento pořad vznikl spolupráci s institutem Aleny Vitáskové a já za tento pořad velmi děkuji za odvahu vystoupit a upozornit na tyto zásadní korupční skutečnosti. Miroslavu Kellnerovi. Miroslav Kellner, bývalý ředitel zahraniční kanceláře Vítkovice Power Engineering v turecké Ankaře. Pane Kellnere, moc vám děkujeme, držíme palce v dalším úsilí na rozkrývání této kauzy a my samozřejmě vaším prostřednictvím budeme tu kauzu sledovat dále, pokud by se vynořily nějaké další zásadní skutečnosti, určitě budeme rádi, když vystoupíte u nás znovu. Ano, děkuji za tuto příležitost. Já v podstatě už nevím, co s tím mám dál dělat. Já jsem udělal, co mě napadlo. Všechny myslitelné kroky jsem využil. Napsal jsem všem možným ministrům a tohleto. Takže musím vymyslet, co s tím tedy dál. Přemýšlím dokonce, že se pokusíme uspořádat nějakou demonstraci před úřadem vlády.
ať se s tím případem něco pohne. Chtěl jsem říct poděkovat Institutu Aleny Vitáskové, protože, jak já říkám, z těch mnoha adres, který jsem oslovil, který jsem já žádal o pomoc v tomto případu, tak právě tenhle ten institut patří asi mezi pět těch, který mě opravdu pomohli. Jak říkám, že bych je na prstech jedné ruky spočítal, takže oni jsou zrovna ti, který bych chtěl ocenit tohleto. Já si ještě vzpomněl na to jméno toho Česňáka, jo? Ten, co mi pomohl, tak se jmenoval Libor Michálek. Jo? Neples to s Libor Pirátem Michálkem, jo? Ale byl to Libor Michálek, tehdejší senátor, ale bohužel v tom posledních senátních volbách prohrál v tom druhém kole s tím Hilšnerem, nebo jak se jmenuje. Ježišmarja, Marek Hilšner, aha, truc prezident. Jo. To aspoň, kdo se dostává do senátu. Kdo se dostává do senátu místo těch Česňáků a Klaďasů, no, tak se dostávají, je to lidé, kteří v podstatě nic nedělají v tomto směru. No. A druhým naším hostem byl Zbyněk Prousek, detektiv, lovec šmejdů, který tu vystupuje právě za Institut Aleny Vitáskové. Zbyňku, moc díky, měj se hezky a my budeme samozřejmě točit pořady znovu. Také děkuji, nashledanou. Nashledanou. Tento i ostatní pořady si můžete, milí posluchači, stáhnout na našem mateřském webu anebo zavítat na YouTube kanál Svobodného vysílače youtube.com/c/radio-sv-studio. Tapin Radio. Tady prosím klikněte na tlačítko na pravé horní části obrazovky. To je velmi důležité, abyste nezmeškali žádné pořady. Na tom tlačítku je napsáno odebírat. Odeberte prosím, pokud máte gmailovou adresu, klikněte na toto tlačítko, čím si zajistíte odběr tohoto kanálu a pokud zaškrtnete i symbol zvonečku, budete tak e-mailem upozorňovaní na jakýkoliv nový pořad, který uploadujeme, který uveřejníme, který odvysíláme na Svobodném vysílači a následně ho umístíme právě na tento YouTubeový kanál. To by bylo všechno tady od mikrofonu a zdravý Vítek. Já vám přeju příjemný večer. Doufejme, že tato kauza vám určitě odkryla oči, jak to tady u nás v České republice funguje. Poslouchejte Svobodný vysílač, budeme vysílat další kauzy nejenom ve spolupráci s Institutem Aleny Vitáskové. To by bylo všechno od mikrofonu a zdraví Vítek, hezký večer. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.